Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás přivítala jménem Sdružení místních samospráv České republiky na webináři Jak si nastavit alokační klíč ve skupině sdílení. Webinář je realizován v rámci projektu Podpora rezilience obcí vůči klimatickým změnám a tento projekt je financován Evropskou unií v rámci Národního plánu obnovy. Hlavním tématem projektu je problematika klimatické změny a její dopady na bezpečnost komunit. Dnešní webinář je nahráván a bude zveřejněn na YouTube kanále SMSČR Education. Pokud s tímto nesouhlasíte, pak vás poprosíme o odpojení. Tak, jak už bylo řečeno, tématem dnešního webináře je alokační klíč a jeho správné nastavení pro skupinu sdílení. Tento webinář organizujeme v úzké spolupráci s Unií komunitní energetiky a tímto předávám slovo panu Tomášovi Jagošovi, který vás webinářem bude provázet a sdělí vám další organizační informace. Takže vám přeji inspirativní a přínosné odpoledne. Děkuji moc, dobrý den, já vás taky zdravím. Moje jméno je teda Tomáš Jagoš, pracuji v Unii komunitní energetiky, kde mimo jiné zastávám vedoucího v jedné z našich pracovních skupin, a to v rámci pracovní skupiny pro projekty a sdílení know-how. Pojďme asi teda rovnou začít. Ten dnešní webinář jsme si rozdělili na dvě části, na teoretickou a na praktickou. V té první teoretické části máme malou personální změnu. Zástupce EDC se nakonec omluvil a na jeho místo naskočil člověk vlastně možná ještě více povolanější, a to je pan ředitel Alexander Černý z Energetického regulačního úřadu, který by nám bezkrátce shrnul základní vlastně východiska pro tu problematiku alokačních klíčů. A potom by následovala čtveřice členů, mimo jiné členů Unie komunitní energetiky, kteří v tom nastavování těch alokačních klíčů se možná dostali malinko dál než my ostatní a budu s váma sdílet nějaké první praktické zkušenosti z terénu, jak se vlastně na to nastavení dívat. Zazní tady příklady z různých typů energetických společenství, bude tady energetické společenství, bude tady aktivní zákazník, bude tady bytový dům, bude tady menší nebo větší energetické společenství, takže věříme, že tady ten mix uspokojí potom vaše případné otázky. Tak a k tomu se dostávám k poslední věci, a to je, jak ten webinář dneska bude organizovaný. Počítejte prosím s tím, že ty jednotlivá vystoupení budou poměrně krátká, budou mít nějakých 10-15 minut přibližně. A po každém bychom si dali, jak to možná znáte, krátký čas na nějaké bezprostřední otázky. A toto bychom chtěli stihnout v těch prvních hodině, hodině až čtvrt maximálně. A ta zbývající hodina, poněvadž webináři na 2 hodiny, bychom věnovali diskuzi. Takže ideálně hodina, možná hodina a něco na prezentace a zbylá hodina na vaše debaty, na vaše otázky, diskuze a tak dále. Dobře, pojďme teda začít. Já se zeptám kolegyně Matyášovské, jestli už zaregistrovala pana ředitele Černého, jestli už je tady. Ano, už. Ne, pana Černého ještě. Jo, je. Ano, a je nastavený. Já vás zdravím. Tak já ještě na začátku bych možná představil velice krátce všechny účastníky, tak aby oni potom už si tím nemuseli tolik zdržovat, a můžeme se do toho pustit a s tím, že by začal teda pan ředitel Černý. Takže pane ředitele jsem představil a ty 4 zbývající, kteří by mluvili o praktických zkušenostech a alokačními klíči, jsou v abecedním pořadí. Pan Martin Krupa z firmy ECE System Solutions. Všechny vás zdravím. Tam bude pan, zdravím tě, Martine. A dále tam bude pan Jan Kvapil, to je manažer firmy Domů sobě. Bude tam potom pan Michal Svoboda. Zdravím vás. Bude tam potom pan Michal Svoboda, manažer projektu OBES 2030, pardon, nebo taky konzultant udržitelné energetiky pro malé obce v rámci SMSČR. A naše abecední pořadí teda a potom završí pan Michal Šturm z Družstva Energie. Já vás, pánové, vítám, děkuji, že jste přijali účast ve webináři a dávám teďka teda slovo panu řediteli Černému pro ten úvodní vstup do toho,
co jsou alokační klíče a hlavně jako nejnovější novinky nebo nějaké takové zapeklitosti, které by bylo dobré vnímat v rámci této problematiky. Děkuji, předávám slovo. Dobrý den. Já ty zapeklitosti asi nechám na oblast dotazů. Možná projdu takovou prezentaci, kterou jsem procházel už mnohokrát, tak mi to je trochu trapný, ale ono to je prostě pořád stejný, ono se to nemění. Pokusím se ji vysvětlit trochu rychlejc, přeskákat to, co se netýká vyloženě alokačních klíčů, a potom bych nechal prostor na dotazy, protože já se musím odpojit někdy okolo 3 hodiny, tak abychom to stihli. Můžu teda sdílet tu prezentaci, jestli se mohu zeptat? Můžete a sdílejte, prosím. Já se o to pokusím, tak. Můžete mi když tak vidět, jestli vidíte tu prezentaci? Potvrzuji, pane řediteli, že prezentace je vidět, takže funguje to bezvadně. Tak já budu velmi rychlý. Jo. My sdílení jsme začali sdílení v bytových domech. Já to tady mám jenom proto, že vlastně byť to už je teď trochu pase. To byla věc, která byla možná v průběhu roku 2023 na základě vyhlášky o pravidlech trhu s elektřinou, tak ale ten princip základní toho alokačního klíče byl stejný. Bylo tam něco jako vůdčí a přidružené odběrové místo, které v tom novém řešení se jmenují dodávkový a odběrový JAN. A vlastně ta alokace byla dělaná tak, že jsem si u těch odběrových JANů řekl, kolik procent berou z toho dodávkového EANu, s tím, že prostě všechny ty odběrové EANy v té skupině sdílení dohromady se museli vystřídat maximálně do 100%. S tím, že to sdílení se vždycky počítá v každém zúčtovacím čtvrthodinovém intervalu a vždycky ta alokace probíhá maximálně do velikosti spotřeby toho odběrového EANu. Čili se může stát, že tady tímhletím procentním alokováním, což jako je vlastně v terminologii odborní, se tomu říká jednoduchý statický alokační klíč, tak se může stát, že vlastně byť mám rozdělených 100% té dodávky, tak celých těch 100% té dodávky nerozdělím, protože některý z těch odběrových míst mají malou spotřebu, já se k ním snažím přiřadit hodně dodávky, ale vás tam nevejde. A já to nemůžu jako v té čtvrthodině otočit jako do mínusu, aby to místo, který vlastně nemá žádný rezervovaný příkon, nemá skoro výrobnu, jako by dodával do soustavy, to nejde dost dobře. Takže tenhle princip byl vlastně zachován i v tom finálním modelu, který je teď možný od poloviny tohoto roku. Rozdíl je teda v tom, že to je komplexnější, to vysvětlím, a druhý rozdíl je v tom, že ty bytové domy tam to počítali distributoři a registrace se odehrávala u distributora, tady to finální řešení počítá a registrace se odehrává u elektroenergetického datového centra EDC. Samozřejmě proto bylo potřeba udělat spoustu legislativních úprav, to přeskočím, to není zajímavý pro ten alokační klíč. A co ale je zajímavý, je ten celkový jako vlastně to celé zastřešení toho sdílení. Jo. To sdílení má vlastně, jakoby, ať se to odehrává kdekoliv, kdykoliv, jakkoliv, tak má 3 takové části. Jedna část je ta registrace vlastně těch míst k tomu sdílení. Já musím někde někomu sdělit, typicky té instituci, která to počítá, musím sdělit, že chci sdílet a kdo se toho sdílení má účastnit. To je jako ten základní postup té registrace. Potom je to ten alokační klíč, který většinou zadám v rámci té registrace. To je jakoby to, jakým způsobem se ta sdílená elektřina má vypočítat, rozdělit mezi ty z toho dodávajícího odběrného místa, z toho dodávkového, ano, jak se má rozdělit mezi ty odběrové, kdy ten dodávkový jako tu elektřinu dodává a do těch odběrových to sdílím. Ten alokační klíč může mít různé formy a v rámci té formy je potom vždycky nějaký nastavení parametrický. My máme u nás, já se k tomu dostanu, ten základní statický alokační klíč, ale máme ho jako ve formě, která umožňuje iterativní výpočet, což trošku je něco jako mezi tím statickým a hybridním kombinovaným alokačním klíčem. To vysvětlím následně. No a potom poslední krok je zúčtování dodávky a fakturace, kde u nás je to udělané, takže vlastně už na té faktuře já mám ty hodnoty opravené o to sdílení, protože tu fakturaci posílá obchodník na základě takzvaného doplňkového údaje fakturace, což jsou data, která jsou uložena u operátora trhu ke každému předávacímu místu, které fakturuje. A ta doplňková data, ty doplňkové údaje fakturace tam dává distributor už se zohledněním informace o tom, jak proběhlo to sdílení, jak se vypočet ten alokační klíč. Přičemž tuhle informaci distributor dostává od EDC. Dřív si ji počítal v těch bytových domech sám, teď ji dostává od EDC, který to celý centrálně vyhodnocuje. Jak jsem řekl, ten model, který u nás je statický, to znamená, je to stejný jako v těch bytových domech. Mám dodávkové EANy,
Ten rozdíl ještě je v tom, že můžu mít těch dodávkových jánů víc v té skupině sdílení, nemusím tam mít jenom jeden, čili mám tam dodávkové jány, ze kterých sdílím, potom odběrové jány, do kterých sdílím. Každý ten odběrový ján má ve vztahu k dodávkovému jánu, ze kterého sdílí, určený procento a prioritu takzvanou. K tomu se ještě dostanu. Ty procenta pro jeden ten dodávkový ján dohromady nesmí překročit 100%, protože nemůžu sdílet víc než to, co tam mám. A to je vlastně ten základní princip. Je tam jedna specialita, která říká, že když je ta skupina sdílení malá, to znamená do 50 ánů, tak ten výpočet se počítá až v 5 iteracích. Přičemž teda ten počet těch iterací je dán jako minimum z 5, těch iterací je nejvíc 5, ale může jich být míň, pokud těch odběrových jánů v té skupině sdílení je míň. Čili když tam je jenom jeden odběrový ján, tak já tu iteraci nepotřebuju, čili tam se ta iterace neaplikuje. Když tam jsou dva, tak bych ji potřeboval, klidně bych ji možná potřeboval i v těch 5 kolech, ale počítá se jenom ve dvou, když jsou 3, tak ve 3, a když jsou v 5, tak v 5, a pak už se to nezvyšuje. Tohle to je jakoby ten základní rámec, tady možná je, jako to, jak to se nastavuje, ten alokační klíč, a jak se to pak počítá, je možná pochopitelnější tady z tohoto slajdu, kde když si to jako představím, a ono takhle se to i podobně zadává do toho EDC, jo, byť to rozhraní není úplně přesně takhle vizuálně zpracovaný, ale je to velmi podobné. Tak já mám nějaké odběrové jány v té skupině sdílení a nějaké dodávkové jány. Každý ten odběrový ján má řečeno, z kterých dodávkových jánů sdílí a v jakém pořadí, to je ta priorita výrobny. Jo. To pořadí je tam důležitý právě proto, že já sdílím vždycky maximálně do výše spotřeby. A pokud bych si jako z toho prvního dodávkového jánu alokoval hodně procent nebo poměrně velký objem dodávky, který už by se mi nevešel do té mojí spotřeby, tak já vlastně to všechno uspokojím tím prvním jánem dodávkovým a z toho druhého už nic nezdílím. Kdybych měl to pořadí opačně, to znamená první byl ten druhý a druhý by byl ten první, tak to dopadne jinak. To znamená, ta priorita musí být zadaná, protože mění ten výsledek, jak to dopadne. Čili mám pořadí těch výroben, z jakých sdílím, a u každé té výrobny mám pak zadaný procento, který jako z ní sdílím. Pak je tam jako ještě důležitá informace, jestli to je s využitím nebo bez využití distribuční soustavy. V tom našem modelu máme jako takový binární systém, že buď soustavu distribuční využívám, anebo ji nevyužívám. Nevyužívám ji pouze v bytových domech, ve všech ostatních případech ji využívám. Když ji nevyužívám, neplatím žádný regulovaný platby za tu sdílenou elektřinu za megawatt hodinu, to znamená, když jsem měl spotřebu 2, ale sdílel jsem 1, to znamená, moje fakturovaná spotřeba byla 1, tak na té faktuře, na té 1 megawatt hodině sdílené elektřiny usporím jako obchodní složku z ceny, tak všechny regulované platby vztažené k megawatt hodině. To je v tom bytovém domě. Když nejsem v bytovém domě, tak platím, tak uspořím tu 1 megawatt hodinu jenom u té obchodní složky, u těch regulovaných, neuspořím nic. A zároveň je tady ještě omezení, který říká, že v jedné skupině sdílení musím mít buď pro všechny ty vazby využití distribuční soustavy, nebo pro všechny nevyužití. Čili buď je to v bytovém domě, anebo je to mimo bytový dům. Není možný kombinovat vazby, kdy využívám, že bych tady třeba měl u jednoho využití ano, a u druhého ne, to není. Do budoucna se to o to možná trochu rozšíří, ale ono to není tak úplně jednoduchý, teď to prostě tak nejde. Takhle já vlastně zadávám tu skupinu. Tady těch výroben, celkově těch dodávkových jánů, tam může být jako libovolný počet v té skupině sdílení. Ale ke každému tomu odběrovému jánu smím přiřadit jenom 5. Nesmím tam přiřadit víc než 5. Těch 5 ale může být po každý jiných. Jo. Proto tady je vlastně to maticové značení, že vlastně tady to EAN D1.1 je vlastně jakoby výrobna s prioritou 1 přiřazená k prvnímu odběrovému jánu. Tady to je výrobna s prioritou 2 přiřazená k prvnímu. Tady to je výrobna s prioritou 1 přiřazená k druhému, výrobna s prioritou 2 přiřazená k druhému. To může být jiný výrobny úplně, jo. Ale smí chybět jenom v 5 v tom řádku. Jo? Ten, tady to M je maximálně 5 v tom dočasném omezení. To je vlastně ten základní princip toho, jak to zadám. A jako když bych se to představil, tak v této tabulce registrační je veškerá informace o tom alokačním klíči. Jako nic dalšího nepotřebuju. Tohle to už mi říká, jak se to má spočítat. Prostě beru ty procenta, tak jak jsou tady zadaný. Ty procenta pro každý ten, ale individuální dodávkový EAN, takže já si tady ten EAN D, tenhle ten EAN bude nějaký ten kód, x místnej, já si ho tady najdu na každém řádku v té tabulce, kde je, a vezmu ty procenta z každého toho řádku a ty dohromady nesmí být víc než 100. No, tak to je ta kontrola na těch 100, tady nesmí být víc než 5 a tady všude musí být buď ano nebo ne. Tak vlastně já vždycky vezmu ten ano,
vezmu ty A&D v tom pořadí, který tam je mám, tak nejdřív vezmu ten první, vezmu z něj to procento té výroby, to se tam snažím nacpat proti spotřebě, když se tam vejde, jdu k tomu druhému a takhle pokračuju, dokud se to tam vejde. Pak jdu na druhý řádek, na třetí a tak dále. Ten systém je nastavený tak, že to vyhodnocení jde dělat vlastně takhle separabilně, řádek po řádku. Ta alokace do toho jednoho ANO neovlivní tu alokaci do toho druhého ANO, protože ty procenta jsou dohromady 100. To znamená, vždycky tam jako to musí jít udělat. Jo? Zatímco teda ta priorita výroben, kdyby se přehodila, tak to ovlivní. Takže takhle se to vlastně dá postupně počítat. Je to poměrně jednoduchý, byť to vypadá složitě. Složitý jsou ty omezení, co tam jsou, ty tam být jako vlastně neměly. Ta původní idea byla, že to takhle bude, ale tady v té řádce nebude omezení na 5 a ten počet těch iterací bude ve všech případech třeba 10. Nakonec to dopadlo tak, že kvůli výpočtovým nárokům na EDC tady v tom řádku to omezení je 5 a ten iterační výpočet se děje jenom u malých skupin sdílení, které mají dohromady méně než 50 EAN. Když to jakoby, tohoto ale možná úplně nesouvisí s tím alokačním klíčem, to zase půjdu trošku rychleji, ale jakoby, než se dostanu k zaregistrování tady toho alokačního klíče, tak vlastně musím nejdřív zaregistrovat ty dodávkový, musím uzavřít CDC smlouvu, pak tam musím zaregistrovat ty dodávkový jány, pak musím zaregistrovat skupinu sdílení a do té skupiny sdílení přiřadit ty odběrový jány, to jsou jakoby ty tři kroky, co musím udělat. V rámci toho se dějou nějaký kontroly, které respektují vlastně ty omezení, o kterých jsem mluvil. To znamená, suma musí být do 100%, v celé skupině sdílení musí mít jakoby buď využití nebo nevyužití distribuční soustavy. To se vlastně děje už volbou skupiny sdílení. Nyní máme ještě omezení, že každý ten EAN smí patřit jenom do jedné skupiny sdílení, nesmí patřit do víc skupin sdílení, na to nemáme jakoby ani algoritmus připravený. A ten výpočet toho, té alokace se aplikovat až po té, co ten EAN odběrový je vybavený průběhovým elektroměrem. To je jako nutná podmínka, protože se to vyhodnocuje po 4 hodinách. Ty dodávkový EANy vždycky tím průběhovým elektroměrem už vybavený jsou. Ty odběrový, ty na počátku nejsou. Ono vlastně tím, že já ho zaregistruji do té skupiny sdílení elektřiny, tak EDC vyšle distributorovi pokyn k tomu, vlastně iniciuje tu žádost, aby provedl výměnu za průběhový elektroměr. Ale dokud ten průběhový elektroměr tam není, tak se to sdílení nevyhodnocuje. Nicméně já to můžu udělat tak, abych si tam neblokoval nějaký procenta té výroby do EANu, který vím, že ještě nemůžou sdílet, protože ještě nemají ten průběhový elektroměr, tak to můžu udělat tak, že do té skupiny sdílení sice zaregistruju, ale dám jim to alokační procento nula. A tím vlastně oni mi nevyžírají tu výrobu, kterou jako vlastně nemůžou sdílet, protože ještě nemají to průběhové měření. Samozřejmě počítají se do toho celkového počtu 50, takže prostě pokud bych tam měl 45 EANů, který čekají na průběhové měření, dal jsem jim všude procento nula, tak sice můžu jakoby do zbylých třeba 5 EANů dát každému 20% z té výrobny, kdyby tam byla jedna, ale už se dostávám na počet 50, takže kdybych tam přidal ještě jeden, tak už mám 51 a už nebudu mít iterace. Tak to prostě takhle to jako je, nicméně aspoň je možný tam dávat tu nulu na tom začátku, než se to vyřeší. Jsou tady nějaký kontroly, které to EDC provádí, k tomu se asi dostanete v těch dalších částech té prezentace, těch prezentací. Ty kontroly jsou logické, jsou opravdu jenom kontroly na ty základní omezení. Jsem v jedné skupině, ta jedna skupina je buď celá s využitím nebo celá bez využití, to už je předdefinovaný těma skupinama, nesmím mít víc než 100%, můžu tam alokovat maximálně z 5 výroben do jednoho odběru. Při té registraci, jak jsem říkal, si volíte mezi typem skupiny. Jsou tam typu skupiny jako společenství s využitím distribuční soustavy. Potom je tam skupina aktivní zákazník nebo výrobce sám sobě s využitím distribuční soustavy. Tam je omezení, že tam smí být jenom 11 EANů, zatímco v tom společenství jich může být 1000. A pak je tam skupina za tou hlavní domovní skříní, čili ten bytový dům. Tam může být 1000 EANů, ať je to společenství nebo jenom aktivní zákazníci. Čili jako vlastně jsou ty tři základní skupiny, ty první dvě využívají distribuční soustavu, ta třetí nevyužívá. Možná teď v tom EDC systému už se ty skupiny jmenují nějaký návodnějc, aby bylo jako jasný, která z nich jako je pro co. Jako v zásadě já bych tomu říkal jako společenství, aktivní zákazník, výrobce a bytový dům. Jo. S tím, že bytový dům je pro obojí a tady to společenství, aktivní zákazník, výrobce je pro případy sdílení s využitím distribuční soustavy.
Nově, nebo respektive nově, na základě pozměňovacího návrhu k Rexoze 2 bylo umožněné sdílet sám se sebou v rámci takzvaných jakoby rozděleného EANu. Když já mám fotovoltaiku, tak mám jako jeden na dodávku, jeden na odběr. A tím, že máme měření po fázích, tak mi vznikají situace, kdy na jednom je dodávka, na druhém odběr, tak já můžu tohle sdílet proti sobě. Tyhle ty můžu ovšem registrovat jenom v těch variantách 1 a 2, protože tam se předpokládá, byť to může vypadat na první pohled jako paradoxní, se předpokládá využití distribuční soustavy. Čili nemůžu tady ten případ sdílení sám se sebou registrovat do toho bytového domu. Můžu to registrovat jenom do těch případů, kdy jako využívám distribuční soustavu. To samozřejmě přináší určitý omezení v tom počátečním modelu. Ta tabulka, jak jsem tady měl předtím, tak to je jako jeden možný způsob, jak to zapsat, ten model toho sdílení. Druhý možný způsob, jak to zapsat, je jako takovýhle vizuální, kdy pokud bych si jako zobrazil sdílení šipkou, ta šipka by šla z toho dodávkového do toho odběrového EANu, čili z toho EANu, který dodává, ze kterého sdílím do toho, který spotřebovává. A na té šipce bylo napsané to N jako výrobnová priorita, potom procento a potom využití distribuční soustavy. Tak kdybych jako si tohleto takhle zobrazil, tak v tom bytovém domě si můžu třeba nadefinovat jednoduchý model sdílení, kde mám tři byty, který sdílejí z jednoho místa, kde je připojená dodávka a sdílejí rovnoměrně, každý má 33%, tak bych to vlastně zobrazil třema šipkama. Každý ten odběrový AN má jenom jednu výrobnu, ze který sdílí, takže to má prioritu 1, žádná výrobna s prioritou 2 už tam není. Má 33%, tady ty procenta by samozřejmě mohly být jako 20, 20, 60, třeba to je jenom ilustrační příklad, a je to bez využití distribuční soustavy všechno. Kdybych chtěl zobrazit nějaký složitější případ, kde mám tři odběry a dvě dodávky a ty tři odběry sdílejí z těch dvou dodávek z nějaký různý kombinaci. Těch kombinací může být milion, to si můžu jako vymyslet podle toho, jak si myslím, že to pro mě bude nejvýhodnější, tak můžu jakoby udělat tak, že třeba tyhle ty dva odběrové ány sdílejí oba z tohohle toho dodávkového ánu, tenhle sdílí i z toho druhého dodávkového ánu a třetí zbý sdílí zase jenom z toho druhého dodávkového ánu. Tady mám vždycky tu prioritu jenom jedna, protože tam žádný další není, tady tak jenom jedna, ale tady už, protože ten už bere ze dvou, tak tady mám u tohohle z toho jedna, tady u toho dva. Tady je příklad, ty procenta jsou vždycky 50, tady vidím 50 plus 50 je 100, 50 plus 50 je 100, mohlo by to být nějak jinak. Jo, to je další způsob, jak to zobrazit, to sdílení. Může to být libovolně komplikovaný v celku. Možná důležitá informace z hlediska těch registrací ještě je, že tu registraci lze zadat a lze ji měnit. Jo, ono to nějakou dobu trvá, to EDC vlastně na to založení té první skupiny sdílení, včetně té registrace toho alokačního klíče a přiřazení těch odběrových ránů, má podle svého rádu a vlastně i z vyhlášky dohromady 30 dní. Ale oni to v praxi dělají rychleji. Co? Mají 10 dní na to zaregistrování toho dodávkového EANu, pak 10 dní na založení skupiny sdílení a pak 10 dní na přiřazení odběrového EANu a alokačního klíče do skupiny sdílení. Na druhou stranu, co mají zkušenosti, že v jednoduchých případech to dělají v podstatě jako během jednoho dne. Takže to jde udělat poměrně rychle. Navíc, když už to jednou mám tak a dělám jenom změny, třeba že tam přidávám ty odběrové EANy, tak to už jenom jeden z těch kroků, takže na to mají jenom 10 dnů. Já tu úpravu můžu udělat jako. Nicméně vždycky jakoby ten její efekt se projeví až ten následující měsíc. To znamená, já můžu ten měsíc si tam provést nějaký úpravy a podle těch úprav potom ten následující měsíc od 1.1. začnu sdílet v tom novém režimu, který jsem si upravil. Není to jakoby ten cyklus těch změn s dopadem do toho sdílení měsíční. Není jako denní. To je z důvodu toho, aby tam nebyly příliš velký zmatky v tom, že jako úplně jiný ten systém do toho sdílení uvnitř jednoho měsíce, ale aby tam byly aspoň ty měsíční celky zachované, třeba z důvodu toho, že ta fakturace uvnitř toho měsíce je konzistentní a respektuje jako jeden model sdílení. Jak jsem říkal, ten statický alokační klíč prostě s tím iteračním výpočtem a s tím párovým nastavením vlastně říká, já definuju ten alokační klíč prostřednictvím těch párů, EAN odběrový a EAN dodávkový. V těch dodávkových EANů ve vztahu k těm odběrovým mám tu prioritu, která říká, v jakém pořadí to vyhodnocuju. Mám tam ty procenta, kterýma alokuju z těch dodávkových do těch odběrových, vždycky do výše té spotřeby toho odběrového. Můžu to vyhodnotit vlastně separabilně po těch odběrových ránech, prostě podívám se, jaký má přiřazený výrobny jako dodávkový rány, ten sdílející dodávkový rány, ten rán odběrovej. Podívám se, v jakém to má pořadí a v tom pořadí to vyhodnotím. Tak to udělám jeden odběrový rán, pak udělám druhý a tak to projedu všechny rány v té skupině sdílení. Když jich tam dohromady těch ránů všech mám méně než 50, tak můžu zaškrtnout tu možnost těch iterací.
Těch může být až 5, ale pokud tam mám méně než 5 odběrových jánů, tak jich je méně těch iterací. Podle toho počtu těch odběrových jánů a jde to jenom v těch menších skupinách. Každý místo jsme mít jenom v jedné skupině sdílení, to už jsem říkal. Tady mám ukázaný ten příklad toho iteračního výpočtu, jako proč to vlastně je důležitý. On jako pomáhá rozdělit víc té elektřiny v rámci toho sdílení. Když se podívám na příklad, kde mám jednoduchý příklad, 3 odběrové jány, 2 dodávkové jány, ty priority jsou tady, ten první dodávkový ján má u všech těch odběrových jánů prioritu 1 a druhý dodávkový ján má u všech jánů odběrových prioritu 2. To tak nemusí být, to by v reálu mohlo být přeházení, to si můžete nastavit, jak chcete. Ale to je jenom pro ilustraci. A mají alokace 50, 20, 30, 50, 20, 30, čili mají i stejný alokační procenta pro všechny ty 3 odběrové jány, oba dva mají vždycky stejný pro ten jeden odběrový ján. Tak když se podívám jako na první kolo toho výpočtu, tak tady mám jako ten příklad toho odběrového jánu 1, spotřebu před alokací, alokaci z toho dodávkového jánu prvního, který z kterého to bude 50%, a který má poměrně velkou výrobu, velkou dodávku, přičemž ten odběrový ján první má malou tu spotřebu. Jo. On teda mimochodem, toto je příklad trochu blbě nastavený alokačního klíče nebo nějaký smolný čtvrt hodiny, jo, kdy vlastně odběrový ján, který má největší procento, má nejmenší spotřebu, jo, ze všech těch 3. Tak vidím, že vlastně já tady už jakoby tou alokací z toho prvního dodávkového jánu tenhle ten odběrový ján celý uspokojím, po té alokaci tam už nezbylo nic a už tady jakoby je spotřeba po alokaci 0. To není ten případ u těch druhých, u toho druhého a u toho třetího. Tam i po alokaci mi nějaká spotřeba zůstává. Protože tady mám malý procento a mám tady poměrně velký spotřeby. Čili kdybych tady skončil, tak vlastně mi tady zbývá nějaká spotřeba po alokaci, ale tady mi zároveň zbývá nějaká dodávka po alokaci, což znamená, že jsem jako nerozalokoval všechno, co šlo. Když udělám jako druhý kolo, tak vlastně vezmu tuhle tu dodávku po alokaci a tu se pokouším alokovat znova do těch jánů stejně. Do toho prvního už nic nedám, ten prostě už je uspokojený z toho prvního kola, ale tady do toho ještě něco dám. Tady do toho taky ještě něco dám, zase mu trochu zmenším tu spotřebu, ale furt tam něco zbývá. Když to udělám po třetí, tak se mi podaří uspokojit ten druhý ján, ale u toho třetího furt ještě něco zbývá, protože ten měl největší spotřebu a měl relativně malou alokaci. Když udělám tady to čtvrtý kolo, tak vidím, že tady už nic není, to už je hotový a tady ještě by furt něco šlo jako přiřadit, ale zároveň už ne moc, protože už ta dodávka z těch dodávkových jánů po těch 5 nebo 4 iteračních kolech už je poměrně vyžraná. Pátý tam už nemám, protože to už se mi nechtělo dělat. Může jich být ještě o jedno víc, jo, tady tím to vlastně končí. Jak jsem říkal, fakturace, dodávka, jo, tam je to všechno prostě vyřešené jakoby už automaticky. Poté, co se zaregistruje u EDC, tak ten výpočet proběhne u toho EDC, to EDC to předá distributorovi, ten to zpracuje, dá to jako v doplňkovým údaji fakturace. Na OT obchodník si to odtamtud vezme a na faktuře se mi už objeví hodnoty, které jako zohledňují to sdílení. Na té faktuře bych měl mít informaci o tom, kolik je objem změřený elektřiny. To sdíle se sdílením nemá jako souvislost, to je změřená, čili to by měla být furt stejná. Pak je objem elektřiny dodaný obchodníkem, to by mělo být změřeno minus sdíleno ve všech případech. A pak je objem distribuovaný elektřiny, to by mělo být změřeno minus sdíleno bez využití distribuční soustavy. V tom našem omezeném případě, kdy buď všude mám využití distribuční soustavy, anebo všude nemám, čili mám buď jenom bytový dům nebo nic jiného, tak vlastně vždycky platí to, že ten objem té distribuované elektřiny je buď stejný jako objem změřené elektřiny, což je v případě, kdy sdílím s využitím distribuční soustavy a to sdílení se týká vlastně jenom té obchodní složky, anebo je to stejný jako ten objem elektřiny dodaný obchodníkem, což je v případech, kdy sdílím bez využití distribuční soustavy a vlastně všechno, co sdílím, tak na tom spořím nejenom obchodní, ale i distribuční složky. Čili tohle to je buď stejný jako tohle, anebo v bytovém domě je to stejný jako tohle. Až budeme mít ten širší model sdílení, až bude jako plnohodnotný EDC, tam bude možný v rámci jedné skupiny sdílení kombinovat varianty s využitím i bez využití. V té tabulce, co jsem ukazoval, si budu moc pro ty jednotlivé páry zaznamenat nuly a jedničky různě. Nebude muset být buď v celé tabulce 0 nebo v celé tabulce jednička, tak tam se potom budou moct lišit všechny ty 3 hodnoty. Teď to je tak, že vždycky dvě z nich jsou stejné. Pak jsou tady nějaké omezení, které jsem taky už v zásadě říkal, nebudu zmiňovat ty regionální, byť možná to zmíním, jsou taky důležitý, že pokud se to
sdílím v rámci skupiny sdílení pod energetickým společenstvím, tak tam musím mít všechny ty odběrné místa teritoriálně omezený na 3 sousední obce s rozšířenou působností. Tohleto omezení je i pro společenství pro obnovitelné zdroje a tam je to i nějaký přísnější ve vztahu jako k hlasovacím právům a provozovaným výrobnám. Tady u toho společenství energetický to je jenom pro tu skupinu sdílení. V tom společenství pro obnovitelné zdroje to je pro úroveň toho společenství, to omezení. Mám jenom těch 11 stanů, který můžu mít jakoby v té skupině aktivních zákazníků, nemůžu tam mít víc než 11, pokud to není bytový dům. Když je to bytový dům, tak jich tam můžu mít 1000. To sdílení sám ze sebou předpokládá, že využívá distribuční soustavu, čili nelze ho registrovat pod tím sdílením v bytovém domě. Čili když mám bytový dům, tak tam vlastně ten EAN odběrový i dodávkový v tom místě, kde je připojená ta výrobna, nemůžu registrovat oba do té skupiny. Jo, to prostě ho tak nejde. A každý jeden smí být jenom v jedné té skupině sdílení. Pak jsou nějaké, to jsou jako legislativní omezení, a pak jsou ještě ty technické omezení, které říkají, že můžu mít jenom 5 EAN dodávkových EANů, který sdílejí do toho jednoho odběrového EANu v rámci té skupiny sdílení, ale můžou být jako u každého odběrového EANu, to můžou být různý dodávkový EANy. A pak, že ta iterace se počítá jenom v skupinách do 50 EANů. Plus teda to využití nebo nevyužití je vždycky jedno a nemůžu to kombinovat v rámci jedné skupiny, obě varianty využití a nevyužití. To je vlastně asi všechno, já myslím, že nic k tomu nemusím dalšího říkat. Já možná bych dal prostor teď jako otázkám, který nevím, jestli tady vidím. Tady je nějaký chat. Jo, pane Černý, ano, klidně zkuste se podívat do toho chatu, anebo vám to z ale toho tam můžu jako ukáhnout. Tam jako asi moc nebude, nebo když tak mi to možná vybírejte, ať tady nedělám nějakou selekci. Já taky nebudu všechno možná vědět, protože řada těch otázek asi bude směřovat na EDC, to jsem vlastně chtěl říct. Jo. Mně přijde, že vlastně to EDC nakonec má k tomu docela dobrý návodný web, kde jsou i FAQ a jsou tam vlastně už jako informace k nějakým častým dotazům, který zaznívají, kde je většinou ta odpověď celkem srozumitelná. Plus to mají i celkem takový videíčka, který jsou dělaný jako až trochu, skoro to vypadá trochu směšně někdy, jako to školomecký, ale vlastně to taky přijde mi, že to je docela jako návodný. I mně se tam podařilo zaregistrovat zatím moji stupidní skupinu sdílení sám ze sebou, ale asi bych zvládnul i nějakou složitější, nepřišlo mi, že by to bylo nějaký komplikovaný to provést. Jo, děkuju. Já bych možná z toho chatu vytáhl jednu věc, ale možná to jde spíš víc opravdu zatím EDC, a to je ta otázka té nulové alokace. Vy jste tady zmiňoval, že to vlastně nastavit lze, ale mě tady upozorňoval, že technicky to EDC to neumožňuje. Tak jenom... Já jsem jako si to ještě ověřoval, protože já popíšu situaci. Jo. Zakládám skupinu sdílení a přizazuju do ní EAN odběrový. Ono vlastně to musím udělat, abych jako vyvinul tím jakoby iniciuju tu žádost o tu výměnu toho elektroměru za průběhový. Což teda za mě vlastně provede to EDC, tu žádost, což je podle mě od nich docela jako laskavost, protože to nemusím dělat já. Vlastně to, že já jako tam dám do té skupiny, tak oni berou jako ano, tenhle ten EAN se chce účastnit sdílením, tu žádost vlastně s procesem za toho zákazníka, což je docela příjemný, to by oni dělat nemuseli. Ale vlastně tím musím jí tam dát, aby se to jako stalo. A když to tam dám, ten EAN, dal bych mu nějaký procenta, tak vlastně vyplejtvám nějaký procenta z toho dodávkového EANu do nějakých odběrových EANů, který ale nemůžou ještě sdílet, že nemají ten průběhový elektroměr. Ideálně bych to tam chtěl dát a mít možnost to potom změnit, až když ten průběhový elektroměr dostanu na základě toho. Byla tady otázka, že jako to tam údajně nejde dát s nulovým procentem. Já jsem to jako ověřoval a podle všeho by to jít mělo. Že jakoby můžu zaregistrovat ty odběrové EANy do té skupiny sdílení, přiřadit jim nulový procento a to už bere to EDC jako projev toho, že chci sdílet a zahájí tu akci žádost o průběhový elektroměr a pak, až ho dostanu, tak to můžu zvýšit to procento z té nuly někam vejš, ale samozřejmě musím pak opravit ty ostatní procenta, aby dohromady jsem byl do stovky. Je možný, že to nešlo ze začátku. Některé ty procesy ze začátku byly jako méně funkční, protože spousta těch věcí se jako teprve testovala. A třeba se nepočítalo u některých věcí, že vůbec ten první měsíc se budou dít. Jo. Takže to nebylo otestované. Ale i kdyby to dál nešlo, tak mi dejte vědět, abych to ještě ověřil. Já mám informace, že by to jít mělo. Kdyby to dál nešlo, tak to hold udělám tak. Mně by to jako určitou logiku dávalo, jo, protože když tam dám ten EAN a nedám tam to procento, tak jako je k diskuzi, jestli projevuju vůbec vůli jako sdílet. Jo. On to může být taky jako jenom trik na to si instalovat průběhový elektroměr, který chci zadarmo, ale můžu zadat to procento 0,01, jako jednu setinu procenta.
což je to minimum, ta minimální granularita, což je jako skoro nula z hlediska toho sdílení. Jo. Že moc jako velký rozdíl v tom není, jestli si tam dám jako 10 eanů, nebo i kdybych si tam dal 100 eanů, který čekám, než dostanou průběhový měření a nechci, aby mi blokovali ty procenta té dodávky, tak mi dám každému 0,01 a dohromady mi blokují 1% dodávky z toho dodávkového eanů, což jako není nic. Takže jako zase taková tragédie to není, ale mělo by to prejít. Jo, ne, vypadá to, že z toho chatu se opravdu vyzkoušelo, že ta nula nejde a obejít to jde tím 0,01, jak jste ostatně sám zmínil. Prosím, ale zkuste to nebo příští měsíc třeba znova, možná to už půjde. Jako... Pravděpodobně jo, protože někdo tady psal, že v srpnu to šlo, v září už to nešlo, takže ono se to dynamicky opravdu mění, ten systém se stále nějakým způsobem vyvíjí. Ale to jsou takové jako věci, kdy prostě berte to, takže to je fakt nový a oni sami s tím mají dost práce, nějak to nastavují. To není jako podle mě úmysl, jako že by chtěli někoho jako poškozovat. Prostě to můžou být nějaký drobný neduhy, který ale by neměl mít nějaký zásadní dopad, jo, na někoho. Tak, tom... Jo, děkuji. Dobře, já bych teda teďka otevřel diskuzi a přesto jsem říkal, že po těch dotových prezentacích vždycky jako prostor na několik bezprostředních dotazů, tak vzhledem k tomu, že pan ředitel musí nejpozději za půl hodinu, nejpozději ve 3 hodiny odcházet, tak by možná teďka větší. Poměrně dobře jako vysvětlit na zodpovědět. Takže teďka vybízím, kdo by chtěl položit dotaz napřímo, aby využil takový ten symbol té ruky, přihlásil se a my mu dáme slovo. Takže prosím, prostor teďka pro několik dotazů k alokačním klíčům, kdo má. Pokud ne, já tady mám potom připravit několik otázek jako v zásobárně, ale je to možná trochu škoda, tak nechám na vás ten prostor. No, já tady koukám, že v tom chatu jsou vlastně všechny ty otázky zodpovězené nějakýma znalejšíma uživatelema, kteří si už prošli různýma peripetiema v rámci těch registrací, takže to už vyzkoušeli. Dobře, tak vypadá to, že v tu chvíli se nikdo nehlásí, takže ten dotaz položím já. My jsme se trošičku pinkali, pane Černý, nicméně takový základní dotaz. Je tam v principu nějaký rozdíl u nastavování alokačních klíčů energetické společenství versus aktivní zákazník, nebo je to v principu vlastně to stejné? Já si jako myslím, že to je to samý. Ten princip toho alokačního klíče se týká vlastně té skupiny sdílení elektřiny, která je ta samá, je ten samý objekt. Jediný rozdíl je samozřejmě v tom, že když mám skupinu sdílení elektřiny pod tím společenstvím, tak tam můžu mít až těch 1000 eanů. Když to mám pod těma aktivníma zákazníkama, tak tam můžu mít jenom 11, včetně těch dodávkových. Což jako je dost zásadní rozdíl, pokud to není ten bytový dům, kde to je naroveň. Což bylo udělané, protože bytové domy vlastně mají problém zakládat ty společenství, protože jak družstvo, tak společenství vlastníků jednotek nesplňuje nějaké atributy společenství podle energetického zákona. A tím pádem by vlastně jako nemohli sdílet v tom bytovém domě pod jako jenom, jako by neměli jak založit to společenství, nebo by to bylo krkolomí, bo ono by nebylo by prostě naroveň s tím společenstvím vlastníků nebo s tím družstvem, což je trochu absurdní. Takže tam je to udělané, takže to můžou dělat jako ty aktivní zákazníci, ale musí to být v tom bytovém domě a tam jich může být 1000. Což jako asi 1000 eanů v žádném bytovém domě není. Takže... Protože tam je ještě to omezení, že ono to není úplně jako bytový dům, ale je to spíš jako vchod, jo. Protože to je ta hlavní domovní pojistková skříň. Takže jako když to je třeba takový ten extrémně dlouhý panelák, na to jsou taky hodně dotazy, tak tam jako to společenství, který je bez využití distribuční soustavy, je vlastně jako každý vchod je jedno, jo. Není možný udělat to dohromady, což je taky trochu jako nekomfortní, ale na druhou stranu v čase případu to je jako smysluplný technický řešení. Takže já tady možná trošičku už zabrousím do té praktičtější části a zeptám se vás, jestli byste mohl, případně chtěl, okomentovat časté dotazy právě majitelů bytových domů, které se týkají přímého vedení. Prostě co kdybychom si to propojili sami, jo, v úvozovkách. Právě proto, aby se vyhnuli tomu metru dvou, kdy jdou po té distribuční síti. To, že dává smysl asi nějakým způsobem sdílet mezi více vchody, je asi jasné. A zároveň vnímáme tu jakousi na lehce disproporci toho, že když jako prostě vyjdeme z té hlavní pojistkové skříně, tak se dostáváme už do toho méně ekonomicky atraktivnějšího modelu, kdy už platím ty distribuční sazby. Tak dovedl by se toto nějak okomentovat, kdyby někdo... No jako to propojení přímým vedením je jako komplikovaný, že já jako nemůžu vlastně jako nahradit
To bych si musel udělat nějakou lokální distribuční soustavu nebo nějak jako změnit to zapojení v tom domě, což už musím udělat ale jako ve spolupráci s distributorem. Udělat to tak, aby tam byla jenom jedna hlavní domovní skříň. Takže nevím moc úplně, jak by to chtěli udělat. Jo. Tam, dřív bylo v těch bytových domech třeba jako obvyklý to, že vlastně slučovali ty odběrné místa, nebo obvyklý, byla to jedna z celic, to vlastně tak obvyklý nebylo, protože to není úplně jednoduchý úkon z hlediska toho, že se musím dohodnout se všema, když to chci udělat v tom bytovém domě, tam není možný jako moc jednoduše někoho vyloučit. Ale to taky jde dělat vlastně jenom za tou jednou hlavní domovní skříní. Já sloučím ty místa za tou jednou hlavní domovní skříní. Když jako sloučím napříč těma domovníma skříněma, tak už je to o tom, že zakládám lokální distribuční soustavu, jo, protože tam prostě je někde nějaký vedení, který je distribuce. Já ho jako nemůžu sebrat. Zatímco v tom bytovém domě to vedení je moje. Jo. Tam to vlastně, že tam jsou ty jednotlivé odběrné místa, je nějaký speciální řešení, který říká, že ty odběrné místa jsou, byť jsou jakoby vlastně na mým vedení. Nejsou na vedení distribuce, jsou připojený do mého vedení, ale těch víc vchodů už vlastně je s využitím opravdu té distribuční soustavy a je tam kus vedení, který té distribuce je, takže já úplně nevím, jak by se tohle to dalo udělat. Možná na to nějaký trik je, ale myslím si, že by to vyžadovalo nějakou jako spolupráci s distributorem, nemusí to být tak úplně jednoduchý. Do budoucna, teď určitě jako je blbost jako vlastně propojovat ten další dům, protože si, no, myslím si, že ve většině případů naprosto se to nevyplatí. Protože tím, že tam vlastně zahradím ty dvě místa napříč, tak ztratím tu výhodu toho, že to je bez využití distribuční soustavy v celém tom, v celé té skupině. Do budoucna bude možné to kombinovat, jak jsem říkal. To znamená, budu moct jako udělat ty jednotlivé skupiny samostatně a respektive budu to moct zaregistrovat celý, budu si moct v každém tom vchodu si budu moct jako vyznačit, že to je bez využití té soustavy a mezi těma vchodama, že to je s využitím. Ale taky to asi bude mít nějakou nedokonalost, protože nebude to úplně tak, že by to bylo vyhodnocené jako samostatní podskupiny ze vším všudy, třeba včetně těch iterací, nebo včetně toho hybridního alokačního klíče, který tam v budoucnu bude. Takže taky to nebude úplně dokonalý. Jo. Prostě tohleto omezení tam je, vzniklo z požadavku distributorů, který samozřejmě nechtějí příliš jako přistupovat na velký úlevy na těch distribučních platbách a tvrději tady prostě ta soustava distribuční je využitá. My nemáme prostě model u nás v Čechách založený na té blízkosti, že když jsem blízko, platím méně, když jsem dál, platím víc, takže jako je to fakt 0-1, to zase s tím souhlasím, jo, protože jako taky ty lidi, co bydlejí blízko Temelína, tak neplatí menší regulovaný platby, protože k ním ta elektřina nejde tak dlouhou vzdálenost. Jo. Tak to prostě u nás je, jako ono potom, kdyby se to takhle rozmělňovalo, tak nakonec vzniknou nějaký vyloučený lokality, kde vlastně jako budou ty distribuční platby extrémní, jo? A zrovna to budou často takový ty místa, kde zrovna ty lidi jsou většinou ty chudí, jo? Takže z pohledu jako ERÚ to není jako dobrý řešení to moc jako nechávat rozbojet, prostě takhle to je, nedovedu si představit, jak by to tím přímým vedením se dalo vyřešit jako jednoduše. To není jako nějaká jednoduchá věc, že si jak může někde udělat nějaký přímý vedení. Jako. Rozumím, dobře. Pane řediteli, já moc asi v tuto chvíli děkuji. Těch dotazů víc nepřibylo, na chatu sice probíhá nějaká diskuze, ale zdá se, že jiní účastníci na to odpovídají, takže tady jsem zatím nějaký nový dotaz nenašel a vzhledem k tomu, že se nikdo nepřihlásil, tak bych měl asi tendenci pokročit dál. To znamená, moc vám děkuji, že jste dneska přišel, že jste odpověděl na dotazy. A já jsem rád, že jsem se mohl účastnit, tak je dobře, že je vidět, že prostě lidi to už používají a už vlastně ty účastníci z praxe jsou znalejší než my teoretici, protože už si ozkoušeli něco a víc věcí, než jsem byl schopný si ozkoušet já. Tak to jsem rád. Jo, skvělý. Tak jo, ještě jednou moc děkuju a díky. Mějte se asi hezky, naschledanou. Mějte se, naschledanou. A ještě když tak chvíli zůstanu, odpovím se na tu tři. A určitě, jenom. No. Dobře, prima. Tak. Přesuneme se teďka do té praktické části, že to byl nějaký jakýsi jako teoretický úvod, byť jak jste viděli s řadou jako velmi, velmi praktických ukázek, právě třeba ten model těch iterací nebo těch 4 až 5 iterací v podobě těch grafů. A já bych teďka poprosil kolegu Michala Svobodu, jestli by mu mohl zahájit tu praktickou část a říct nám něco o tom, jak se s alokačními klíči a s jejich nastaveními potýkal on v rámci jeho projektu nebo v rámci jeho praxe. Tak Michal, jestli mě slyšíš, zapni mikrofon a... Nejenom, že tě slyším, já tě i vidím. Skvělý. A poprosím, jestli mi můžeš na oplátku potvrdit nebo někdo, jestli vidíš ty mě a zároveň prezentaci, kterou jsem právě pustil. Vidím tě, vidím i prezentace, slyším tě výborně, takže můžeš se do toho výborně. Pustit.
Děkuji, tak jo, ještě jednou dobrý den. Já jsem Michal Svoboda. Z několika funkcí, které zastávám v energetice, nebo kde působím v energetice, tak dneska jsem za Sdružení místních samospráv, kde jsem jejich hlavním energetickým konzultantem a vlastně autorem a spoluzakladatelem projektu Obec 2030, který se právě lokální, rurální a decentrální energetikou zabývá. Já jsem si to dneska pojal, tak já jsem nevěděl, jaký bude publikum a z výzkumu, který se děláme mezi našimi členskými obcemi, které zkouše 2500, tak vím, že zhruba 75% opravdu nedávno deklarovalo zájem o komunitní energetiku na jednu stranu, ale na druhou stranu ani ne 10% zatím deklarovalo to, že už vlastní nějaký zdroj výroby. A když už vlastnili nějaký zdroj výroby, tak byl drtivý většině případů do 10 kWp střešní fotovoltaické elektrárny. Samozřejmě jsou tam i výjimky, obec Kněžice má svoji bioplynovou stanici, ale mluvím k té nejširší části. Takže jsem to pojel tak, že to vemu jako úplný začátek toho na základě jako reálných zkušeností. A je to teda prosím vás pro obce. Je to jako zkušenost se zaváděním systému komunitní energetiky pro malé obce České republiky, což je doména, ve který já teda už několik let pracuji. Zaměřím se teda na aktivního zákazníka, což je ta zjednodušená forma sdílení v komunitní energetice. Je to úplně jednoduše prostě forma, pro kterou není nutný zakládat žádnou další právní formu. Pro obce to znamená, že v rámci jednoho IČA, do kterého zaplať pánbů se v průběhu toho legislativního procesu podařilo zařadit, že do toho IČA se počítají i IČA příspěvkových organizací, takže nejčastěji školek, případně já nevím, zdravotnických zařízení a tak dále, tak je možný bez nutnosti zakládání žádného dalšího spolku nebo společenství prostě přímo začít sdílet, pokud ta organizace, jako ta obec, nějakou elektrárnu už vlastní. No a ta cesta, úplně jako zjednodušeně řečeno, protože já jsem věděl, že Alex se dostane do toho detailu, takže vlastně já bych ten detail jako úplně vynechal a skočil k těm jako vlastně o krok dřív úplným základům. A zároveň vím, že na mě naváží potom Martin Krupa a další, takže že se k tomu jako detailu dostanem, tak prosím tohle z toho opravdu berte jako ten široký úvod, jak se k tomu aktivnímu zákazníkovi dostat a případně teda jako jeden z těch posledních kroků, jak jako úplně upřímně s tím alokačním klíčem pracovat. Tak pro ty obce, které o tom uvažují a vlastně jsou v nějaké fázi výstavby toho zdroje nebo třeba jako zadání výstavby toho zdroje, tak já doporučuji ještě předtím si zavést nějaký monitoring právě pro stanovení toho alokačního klíče, až ho budete stanovat, tak mít zavedený monitoring spotřeby klidně na papíře, klidně v tabulce a jsou na to i třeba i open source software jenom pro tady to monitorování. Je dobrý znát spotřebu svých budov v průběhu toho druhého a třetího kvartálu v roce, kdy jako ze statistik 70% výroby z fotovoltaických elektráren, protože primárně se sdílení bude týkat fotovoltaických elektráren. Na základě toho monitoringu já prostě vím, kolik v tom druhém a třetím kvartále mi spotřebovávají jednotlivé budovy, což bude jako primárním pro stanovení těch procentních bodů, který jako jedný nebo druhý budově přiřadím. Nezapomínejme na to, že jako z mojí zkušenosti, já teda pracuji jako nejčastěji v Sudetech, ale jako dá se říct, že 8 až 9 z 10 veřejných budov v tuhle chvíli spadá do nějakého horšího energetického standardu. Jo. Takže jakoby tím možná prvním klíčem je snížení energetické náročnosti a potom jakoby plánování toho zdroje i sdílení s ohledem na tu úsporu. Jo, že mnohdy je jako lepším investičním projektem na začátek investice do úspor a teprve jako další priorita je zdroj a sdílení. Potom jasně, prostě bez zdroje nemáme co sdílet,
A já teda říkám, že pro malé obce, které jsou na začátku, opravdu tohle není návod pro kněžice a obce, které už toho mají víc, ale pro tu drtivou většinu obcí já opravdu doporučuji začít tím principem aktivního zákazníka, který je prostě jednodušší a zároveň se to dá dobře naučit. No, jak si stanovit ten alokační klíč, tak jako jednou z těch metod je opravdu jako propočíst to, co mi spotřebuje jednak ta budova, to, co mi spotřebují ty ostatní budovy, které hodlám zapojit do té skupiny sdílení, optimálně teda ne z roční faktury, ale optimálně z těch měsíců, kdy dochází k té výrobě elektřiny, takže dokud ještě nerozvinem větrnou energii v Česku, tak budou prostě ty sluneční měsíce a rozložit to prostě v poměru k tomu, co mi tam existující nebo budovaná elektrárna vyrobí. Na každý samozřejmě dodavatel dneska fotovoltaické elektrárny vám dá predikci výroby v průběhu měsíců. No a druhá metoda, jako, a to jsem řekl, že dneska budu upřímný, tak druhá metoda je prostě to, co jsme vlastně taky v několika případech jako nastavili, je prostě metodou pokus omyl to nějak odhadnout. Jako my víme, jaká spotřeba, no nevíme, no, ale dokážeme to nějak jako estimovat, jaká spotřeba v té které budově je v těch letních měsících. Prostě to zkusit a ono jednou měsíčně můžete ta čísla v tom systému měnit. Takže prostě během pár měsíců se v podstatě dá dopracovat k tomu. Jasně, je to ta jako méně sofistikovaná metoda, ale upřímně je to i jedna z metod, kterou jako já očekávám, že část uživatelů využije. A vlastně to je i jako na ten rozjezd, na to pionýrství v komunitní energetice. Je to vlastně jeden z takových nápadů. No, tady mám jako příklad konkrétní, kde se to už děje nebo děje. No, kde je toho jako hodně nastaveno, aby se to mohlo dít. To je malá obec v Lužických horách, která se jmenuje Svor. Tam jsou vlastně připraveny dvě skupiny. Připravený, protože ta druhá fotovoltaická elektrárna ještě není hotová, ale až bude, tak už víme, co uděláme. Ta první skupina sdílení je z fotovoltaické elektrárny na budově obecního úřadu. Ta budova přesně o tom, jak mluvil Alex Černý, sdílí sama do sebe, protože ona v rámci instalace té fotovoltaické elektrárny i došlo ke změně vytápění do tepelného čerpadla, takže jsou tam dvě místa spotřeby, odborné místa spotřeby, takže ta první místo je v té samé budově, je to tepelné čerpadlo, a druhé místo je o ulici vedle a je to mateřská školka, což je jako velikánská výhoda, protože to je stará historická budova, sice na ně památkově chráněná, ale její střecha, jednak by to nebylo hezký, a jednak ta střecha je tak členitá, že by vlastně jako nedávalo smysl tam pořádně fotovoltaiku stavět. Tak, ta praktická zkušenost, my jsme registraci udělali hned, jak to bylo možné, to znamená 1.8.2024, kdy fakticky odstartoval systém komunitní energetiky. Je teda souhlasím s tím, že ten systém jako není těžký, ale na druhou stranu jako nemůžu si neodpustit to, že kdyby takhle jako fungovaly aplikace komerčních dodavatelů, na který jsme běžně zvyklí z mobilních telefonů nebo z internetu, tak výdělky těch dodavatelů budou nevalné, jo, protože třeba naše první žádost byla zamítnutá tady ve Svoru, zcela jako banálního důvodu, jo. Místo pomlčky jsme udělali prostě křížek, jo. Něco, co jako by se dá v tom procesu opravit a ne zamítnout celou žádost a nutit toho zákazníka, ať to vyplňuje celý. Ale jakoby během týdne, což jako není úplně málo, ale prostě během týdne jsme jako dokázali se registrovat do EDC. Přišla smlouva jako relativně rychle, tam musím pochválit, že vlastně EDC nevyužilo tu lhůtu, kterou má, myslím, že 20 dní, ale opravdu tak, jak došlo ke splnění těch podmínek, tak si myslím, že relativně rychle tu smlouvu už potom poslali. Musím pochválit telefonní linku, s kterou se dalo jako dobře domluvit. Ty návody jsou jako dobrý, ty videonávody někdy jako polopatický. Na druhou stranu zase si rýpnu prostě ve světě developerů se říká, že dobrá aplikace nepotřebuje návod.
No, nicméně v tom procesu jsme přišli, na to se připravte, jako na to, že distributor si prosadil, že aby došlo k výměně elektroměru, o který vy musíte požádat, respektive ono to udělá to EDC za vás na těch místech spotřeby, tak musíte splnit nové podmínky připojení k síti nízkého napětí. Což můžou být jako detaily toho, že rozvaděč vás skříň má takový kryt, jo. To se velmi často vidí, prostě je tam jakoby ty hodiny jsou až za takovým krytem a pak je tam jakoby dost nových podmínek, které tam ještě před rokem nebyly a vlastně nebránili tenkrát instalaci průběhu věření, najednou tomu bránějí. V tom svoru to jedno místo vyšlo na 40 tisíc, ta výměna. A to je jedno místo. Jo. Teď jsem chtěl, že takový Onsdorf, jako by takových míst má třeba 10 nebo jako víc, takže jsou to pak ne desítky tisíc, ale 100 tisíc, jenom aby jsme splnili podmínky připojení. To já beru za naprostý lapsus, naprostý kolaps, to, že jako tohle to jsme distributorům dovolili. Pojďme se na to prosím připojit nebo připravit a pojďme ještě něco udělat s tím. Tohle to prostě musí zmizet, protože jako ta nákladnost toho, když je těch míst víc, tak jako výrazně snižuje vůbec jakoukoliv návratnost do systému komunitní energetiky. No. I když jsme to teda splnili v tom svoru, tak další zkušenost je, že ta žádost přesto byla zamítnuta, protože podle toho technika, který tam byl, tak chybí relé na odpojení od sítě, což zase já interpretuju, takže ten technik distribuce si nebyl vědomý toho, že připojuje místo do systému sdílení a nikoli fotovoltaickou elektrárnu, protože na místě, kde ta elektrárna nebude, nechápu, co by jako distributor chtěl odpojovat. Takže v tuhle chvíli jsme jako v zamítavém stanovisku, nebo zamítavým, věřím, že to vyřešíme. 29.9. má ten technik přijet znovu, snad se podaří to domluvit a od října sdílet budeme. Tak nevím, jak jsem jako koho natchnul. Já jsem zatím takový jako rozpačitej, zároveň jako chápu, že je to něco nového. Máme porodní bolesti, jako vím sám, protože jsem stál jako u vývoje aplikací nebo změny systému, změny zákaznického chování, tak vím, že to je těžký, prostě respektuju to. Budu rád, když se jakoby o tom budeme všichni ohromady bavit a budu rád, když jakoby všichni společně budeme dávat tu zpětnou vazbu tak, aby během jako následujících měsíců ten proces, který už teď jako je funkční, to je super, tak aby byl ještě jako vypilovaný. No. Určitě se jako určitě, co jakoby se vyplatí, je jako se nad tím zamyslet, takže jako monitorovat tu energii zatím třeba jako na základě těch levných softwarů nebo tušky a papíru a tak nějak rozmýšlet, kam to budu sdílet. Rozhodně se vyplatí ty zdroje budovat tam, kde to je možný, tak jako velmi doporučuji sloučit, samozřejmě není to možný úplně všude, ale tam, kde tak radši sloučit odběrné místa a prostřednictvím přímého sdělení, vedení, to sdílení jakoby suplovat, protože se snižuje taky distribuční úplatek. No a tam, kde to možný, tak jako začít pro obce principem aktivního zákazníka. No a naposled tady ještě mám pojďme se udělat jednu reklamu. 16. 18. října SMSČR dělá kurz o energetice, o jako rurální a decentrální energetice pro obce, kde společně s kolegy na to budu mít víc času a nejenom na sdílení, budeme se tam bavit jako o vlastně veškerých úskalých a možnostech obecní rurální decentrální energetiky, takže na portálu zastupitelé.cz je možný se tam registrovat. Tak jo, to je ode mě všechno. Já děkuji za pozornost a případně dávám prostor dotazům. Jo, skvělý, Michale, díky. Já zároveň vím, že ty máš na spěch, takže poprosím nějaké opravdu jeden, maximálně dva krátké dotazy na Michala Svobodu, než se bude muset odpojit, jestli někdo má. Dívám se teďka do chatu, ale ne, to se zdá, že nebude na tebe, potom na to odpovíme. Tak, Ondra Pašek. Jo, Ondro, vidím, že ty máš trošku problémy s zapnutím mikrofonu. Já ti to tady hnedka umožním. Tak, zkus teď, prosím.
Výborně, děkuju. Já jsem se chtěl zeptat, vidím, že tady je ještě Alexandr Černý z ERÚ. Jaká je reakce ERÚ na tyhle ty problémy s výměnou elektroměru, o kterých tady mluvil Michal Svoboda? Bude se ERÚ zabývat tím, aby distributoři zjednodušili vlastně tu výměnu elektroměru a udělali přátelštější podmínky pro tu změnu případnou toho rozvaděče? Děkuju. Tak pane Černý, jestli tady ještě jste aktivně posloucháte, tak zodpovězte, jestli chcete. Ale možná, že to má pan Černý už jenom někde na pozadí a už se musel... Možná, stát. Že už to není, já jenom, že jsem ho tady viděl v prezenci. Určitě je to věc, kterou se zabýváme i v Unii komunitní energetiky, protože skutečně je to důležitá bariéra. Já to ještě doplním, Ondro, tam jako dochází někdy, mně se to nestalo, ale od kolegy vím, že se někdy stává i to, že tam, kde už průběh měření jako instalovaný je, takže v podstatě jako není vlastně co řešit, tak stejně distributorovi vadí, že přesto, že tam ten měřák už je, tak oni ho nepřipojí do té skupiny sdílení, protože nesplňuje ty nové podmínky, jakoby ten rozvaděč, což je, jako je to velmi tristní, já dneska se musím klidnit, je tristní. Jo, díky. A já poprosím pana Václava Ungara, který se hlásí s dalším dotazem, tak můžete položit. Dobrý den, tady Ungar, starosta obce Jivna. Já jsem dal nějaký dotaz do toho chatu, ale můžu ho teda sdělit i takhle ústně. My budeme mít v budově obecního úřadu teda tepelní čerpadla. Vy jste říkal, že mohli teda sdílet vlastně tu elektřinu do toho tepelního čerpadla. A to je teda s využitím nebo bez využití ty distribuční sítě? Bohužel se, no, to je to, co říkal Alex před chvíli, jako bohužel se zatím. Ale asi taky Tomáš nebo Ondra mě doplňují, jako myslím, že je velkou snahou Unie komunitní energetiky, aby v některý z novel vyhlášek, z novely zákona o energetice prostě byla sleva na distribuční poplatku, ale dneska je ta paradoxní situace, že prostě do teplné čerpadla s dílem se. Takže pokud budeme chtít mít ten tarif C56, abychom mohli mít teda to tepelní čerpadlo, tak nemůžeme přímo využívat tu elektřinu z fotovoltaiky. Budeme to moct využívat jedině teda přes to sdílení. Já to potom okomentuju ještě i v rámci toho, co třeba Unie komunitní energetiky dělá s těma teda drakonickýma cenama, nebo ne cenama, ale s těma podmínkama pro opravdu těch rozvaděčů. Ale chci dát ještě teďka prostor pro další, protože vím, že Michal bude muset utíkat, tak tohle já si nechám až pro odchodu. A hlásí se Dan Ulman, tak Dane, můžeš položit dotaz. Ono to víceméně není dotaz. Já bych sem chtěl říct tomu panu starostovi, že pokud na tom odběrném místě, kde bude mít tepelné čerpadlo, bude mít zaregistrovaný i tu fotovoltaickou elektrárnu, tak si bude vlastně tu vyráběnou energii zrovna spotřebovávat a nemusí řešit vůbec žádný sdílení. A sdílení bych pak nastavil do toho obecního úřadu, kde ta spotřeba bude výrazně menší v rámci aktivního zákazníka. Řešíme to tímhle způsobem teda pro obce. Děkuji, to je vše. Super, moc děkuju, to je určitě dobrý tip. Jo, díky, Dane. Přesně tak, tím, že teďka vlastně bylo zavedeno sdílení, tak to neznamená, že padají ty předchozí možnosti, ale tak nějak a priori člověk jakoby počítá a možná i Michal v tomhle kontextu odpovídal, že vlastně chcete sdílet, ale uvažujete o nějakém jakoby větší jako spotřeby právě směrem k tomu tepelnému čerpadlu. Tak to ještě Michale okomentuj, jestli chce. Jasně, ne, Dan má pravdu, jo, ale jde o to, že potom samozřejmě jako odpověď na tu otázku je, sdílíte s distribučním poplatkem, ať sdílíte jako tam tak nebo tak, jo, že v tom případě teda sdílíte ne do čerpadla, jasně, to asi takhle, jako jak Dan říká, jenomže zase, jo, jako vyrábíte v létě a tepelný čerpadlo frčí spíš jako v těch kvartálech, kdy jako tolik to, musíte to rozmyslet, jo, já nevím, jakou spotřebu má váš úřad, ale tak jako tak, to sdílení vždycky je přes distribuční soustavu. Dobře. Ještě bych teda, jestli k tomu může ještě malinký dotaz, lze vůbec v tom případě využít vlastně od ČEZu ten tady virtuální baterku, když to bude mít dvě odběrné místa, to teda asi vůbec není možný teda. Lze to, můžu odpovědět, Tomáši? No. Lze to, ČEZ sám prohlásil, že změní podmínky smluvní, teď to ještě možné není do konce roku, ale od 1.1.25,
to bude umožňovat, když budou dva EANy, ale oba EANy musí být registrované u ČEZu jako takového. To znamená u jednoho dodavatele, aby to uměl dělat tu virtuální baterii. Jinak to nelze. Dobře, já ještě, Martin, ještě se hlásíš. Ano, já se hlásím, protože já jsem chtěl ještě odpovědět taky panu starostovi. Ten jeho dotaz je trošku komplikovanější tím, že má vlastně tři EANy, nebo jako bude mít tři EANy, normálně standardní odběrný, na to čerpadlo a ještě výrobní, protože předpokládám, že na to samém bude fotovoltaika, tak je otázka jenom té kombinace, jako zvážit, která ta kombinace je pro něho nejvýhodnější. Přiznávám, že jsem hledal teďka rychle v energetickém zákoně, jak to je, jestli to sdílení za HDSkou, takzvanou, to znamená za to pojistkovou skříní, platí jenom pro bytové domy, nebo to platí obecně? To se přiznám, že úplně teďka jsem to hledal, nenašel. Takže to je ještě otázka, jestli to náhodou by nešlo, jo, jako sdílet bez distribučních poplatků. Ale říkám, nenašel jsem to. Až to najdu, tak se ještě ozvu. Jo, díky, dobře. Tak a poslední dotaz patrně, protože Michal bude muset běžet, je od kolegyně Michalčákové. A Kaničko, klidně můžeš. Já jsem to chtěla možná jenom upřesnit za to sdílení za tou HDSkou, jakoby když to není bytový dům, tak to se děje tady to kvůli fázovému měření, není to tak? Takže vlastně to u těch rodinných domů to sdílení sám sobě je jakoby... Máš pravdu, Aničko, ano. Jenom bytové domy. Dobře, tak jo, prima. Moc děkuji za upřesnění. A Michale, zdá se, že jsme aspoň ty bezprostřední dotazy vyčerpali. Ty musíš teď letět někam dál, takže moc děkujeme, že jsi našel čas a budeme tě sledovat dál. Taky děkuju. Bylo mi ctí. Mějte se pěkně všichni. A Michal, mějte se hezky, díky. Tak a my budeme pokračovat dál. Zbývají nám ještě tři praktické příspěvky a protože jsme se s panem ředitelem Černým často bavili o těch bytových domech a zaznělo to i tady, tak já bych asi v tuto chvíli poprosil pana Kvapila z firmy nebo ze společnosti Domy sobě, která se právě věnuje instalacím fotovoltaických systémů a dalších softwarů na sdílení elektřiny právě pro bytové domy, aby nám zkusil shrnout tu jejich zkušenost právě pro tento typ komunitní energetiky. Tak pane Kvapile, jestli mě slyšíte, můžete vzít slovo, prosím. Já slyším, děkuji za slovo. Já jsem si tady připravil krátkou prezentaci, abych vám trošku popsal ten současný stav. Tak. Doufám, že prezentaci vidíte. Prezentace potvrzuju, všechno funguje. Super. Tak, děkuju. Jak už tady zaznělo, jsem tady za společnost Domy sobě, která je jedna z mnoha společností Veolie. A náš úděl, nebo náš cíl je pomáhat bytovým domům šetřit za energie. Děláme to teďka aktuálně hlavně pomocí fotovoltaiky, a to připojeme buď pomocí sloučeného odběrného místa, nebo právě pomocí tady toho konceptu komunitní energetiky. Takže o sloučeném odběrném místu se tady dneska bavit vůbec nebudu. A ještě dál k našemu jako portfoliu, tak tam řešíme dálkové odečty, bezpečnostní čidla, nějaký smart metering a taky jako dlouhodobý energetický management. A samozřejmě všechno jako řešíme za naše klienty, no, snažíme se. Tady ještě mapa našich realizací aktuální. Jak vidíte, pokrytí máme po celé republice, takže kdokoliv by měl zájem, tak není omezení, žádný limit. Tak a teď už k tomu konkrétnímu nastavení alokačních klíčů. Já když jsem se nad tím zamýšlel, jaké jsou vlastně ty možnosti a jak to co nejlépe popsat, tak čistě teoreticky jako jsou to procenta. Může se dát jakékoliv procenta, jako klient bude chtít a tak to prostě bude. A samozřejmě pokud budeme hledat nějaký klíč, tak jsou takové jako tři cesty, jak se vydat. Řekněme, že první cesta, pokud se budeme bavit o tom modelu SVJčka, jeden bytový dům, jeden vchod. Ten vchod je tam důležitý, jak už tady dneska zaznělo. Tak taková jako nejčastější varianta je jako podle podílu v tom SVJ.
tedy podle nějakých jako příspěvků do fondu oprav, podle toho se řeší jako velikost té fotovoltaiky, takže řekněme, že podle procent podílu v tom SVJ, tak se nastaví stejně i ten alokační klíč. Ještě další varianta, která mě jako napadla, a potom ji budu popisovat, akorát si mi tady nezmínil, je vlastně, že část těch předsedů nebo těch SVJček neradí řeší prostě nějaké jako komplikované situace. Řekl bych, že to je jako většina. A proto třeba zvolí model, jako že všichni dostanou stejně. Když to popíšu, je tam 25 bytů, každý dostane 4%. Takový podobný model budu potom popisovat na dalším slajdu. Samozřejmě každá z těch variant nese nějaké jako výhody a nevýhody. A ty nevýhody uvidíte. Tak dále podle výše investice, což může lehce, nebo ve většině případů to bude souviset s tím podílem v SVE. Každopádně, pokud tam jsou třeba nějaké komerční prostory v tom domě, které mají jako nějaký jako cíl mít více té energie, tak třeba mají jako nápad, že přispějou, nevím, polovinou ceny té investice, tím pádem dostanou 50% z té energie a už to zase pro ně může být zajímavé. Tady tenhle model může být jako zajímavý i pro ty domy, protože je to vlastně pro ně levnější, na tu energii si šáhnou tak jako tak. A je tam jako zajímavá synergie i v tom časovém profilu té spotřeby. A další varianta, která je vlastně taková jako nejefektivnější, tak je jako podle té reálné spotřeby. Pokud je tam spoustu lidí, kteří prostě mají tu spotřebu přes ten den a mají třeba vyšší spotřebu, tak se jim zvolí vyšší alokační klíč. Případně pokud je tam prázdný byt, který je tam jenom prostě investiční nebo se čeká na svého obyvatele, tak je to samozřejmě efektivnější varianta. Ale jak už tady píšu, nejefektivnější není preferovaná velice často. Je to právě tím, když tam se zapojí ten sociální aspekt a obzvlášť ten finanční aspekt, tak vlastně jako je to pochopitelné, že lidi, kteří jako přispějou nějakou část na tu fotovoltaiku, když se budeme bavit čistě o fotovoltaice, tak pokud přispějou nějakou část na tu fotovoltaiku a pak si řeknou, jako, že máte malou spotřebu, dostanete méně té energie, tak s tím určitě jako souhlasit nebudou. Tím ale může dojít k nějakým jako neefektivitám, když to tak řeknu, a to popíšu právě na dalším slajdu. Tak, tady je nějaký ten příklad. Mám tady modelový příklad, jeden dům, 24 bytů, což podle naší nějaké statistiky se velice blíží jako takového průměrného domu. Kolem těch 24 bytů je to tak jako průměrně. Je to varianta, kde je fotovoltaika s baterkou. To je velice důležité, protože ten profil té výroby se vlastně jako pěkně rozprostře po celém tom dni. Když potom tady dole se podíváte na ten graf, tak ta fotovoltaika vlastně vyrábí v úzovkách až někdy jako do 21 hodin. Je to právě tím, že se tam potom zapojí ta baterka do té výroby, v úzovkách zapojí a vlastně tu energii generuje i do toho času, kdy ta spotřeba je větší. Jak už jsem zmiňoval, tak teďka bych chtěl popsat trošku ten graf. Tady jde vidět spotřeba a výroba pro jeden konkrétní byt. Je to jako standardní byt, denní spotřeba toho bytu v ten daný den, třeba 5.9., tak byla zhruba 46 kWh. Ročně to vychází zhruba nějakých 1500 kWh, takže jako takový průměr. A spotřeba denní spotřeba tam byla 3,9 kWh a to 46 denní výroba té fotovoltaiky. Pokud se teda budeme bavit o tom modelu, že každý dostane stejně, jak už jsem zmiňoval, ale velice často to může být i podle toho jako podílu, pokud tam je nižší spotřeba, tak pokud se budeme bavit o tom, že každý dostane stejně, tedy 1/24, tak jeho nárok na ten den je 1,9 kWh. A pokud jako si řekneme, 1,9 kWh je super, denní spotřeba je 3,9, takže
teoreticky bych měl pokrýt 50% jako své spotřeby z té fotovoltaiky, což by bylo jako krásné. Bohužel do toho vstupuje ještě 15-minutový interval a vlastně ta výroba versus spotřeba se vyhodnocuje každých 15 minut. A v tom grafu vidíte, že tam máme jako granularitu těch 15 minut, tím pádem po 15 minutách dokážeme určit, jaká je výroba, jaká je spotřeba. A veškerá energie, vlastně pokud se podíváte na ten graf, tak veškerá ta energie, kdy je ta modrá křivka nad tou červenou, tak je vlastně jako nevyužitá energie. Protože ten uživatel, nebo ten uživatel nemá v ten čas takovou spotřebu, aby pokryl ten svůj nárok, čímž může vznikat ta neefektivita a uživatel vlastně o tady tuhle energii přichází. Pokud se budeme bavit o tom jednoduchém statickém klíči bez těch iterací. Tak, podle toho grafu samozřejmě to nejde úplně jako dopočíst, každopádně podle tabulky nám vyšlo, že využitá energie je 1,1 kWh, to je přesně ta energie, která se vlezla pod tu modrou křivku, a nevyužitá vychází 0,8 kWh. Tím pádem efektivita jako tady toho klíče statického je pouze 58%. A na tom pie chartu, potom u koláčovém grafu, vidíte vlastně, že část té energie nebylo využito právě tím, že nebyl správně nastaven statický klíč. Za druhé, spotřeba té bytové jednotky byla nerovnoměrně jako rozložena do toho času té výroby, což se u bytových domů jako velice těžko, nebo u bytů obecně se velice těžko řídí spotřeba v čase. Jsou nějaké spotřebiče, kde to smysl dává, jsou spotřebiče, kde to smysl nedává. A jako jde s tím jako velice málo co dělat. Proto je nastavení toho statického klíče velice důležité. Já jsem tu prezentaci pojel jenom takhle čistě, abych ukázal tu důležitost, ten příklad. Tím pádem tady za mě končím, tady jsou informace o mě, kdybyste měli zájem, určitě se mi ozvěte. A teďka bych dal prostor pro ty dotazy, abychom to mohli společně vyřešit. Děkuji vám za pozornost. Jo, já vám taky děkuji, Honzo, za váš příspěvek, bylo to velice, velice zajímavé. A dávám zase stejnou možnost, kdo by chtěl položit dotaz přímo, zvedněte prosím ruku, zapnete si mikrofon, případně posílejte dotaz do chatu, pokud z nějakého důvodu si netroufáte nebo preferujete tuto možnost. No a dokud žádný dotaz nepřijde, tak já se možná zeptám, je to trošičku jako, netýká se to statických klíčů, ale jaká je vaše zkušenost se zájmem právě o tu bateriovou akumulaci v rámci bytových domů? Je to řešení standardní nebo spíše nestandardní? To znamená, máte více projektů bez baterie než se? U nás je to určitě standardní řešení. Velice často se setkáváme s konkurenčními nabídkami, kde se baterie jako nedává, ale to potom, jak jsem ukazoval ten graf, tak to právě jako velice ovlivní to rozložení té výroby přes celý ten den. A pokud si představíte, že celé to množství té energie, které tam vlastně se dodávalo až do 9 do večera, se skončí teďka v září, nevím kolik zapadá slunce, někdy kolem 7-8 hodiny, tak veškeré to množství by skončilo jako mnohem dřív. Tak potom ti lidé, kteří by prostě přišli večer z práce, tak už by se v rámci toho modelu, toho komunitního sdílení dostali na mnohem méně jako energie. Takže za nás to určitě standardní řešení. Prakticky všechny realizace, které máme, tak jsou s bateriemi, protože jako opravdu silně jako doporučujeme. Máme to podpořené právě jako spoustou dat, které už máme z našich realizací. Takže máme srovnání, jak to vypadá s bateriemi, bez baterií. A i ta cena té baterie, i ta cena jako té amortizace té baterie, tak se prostě jako na té množství té využité energie rozhodně jako vyplatí. Jo, děkuju.
Ještě pod dotaz k tomu, jestli dovolíte, protože se někdo, jo, vidím, se hlásí pan Hanák, tak nebudu dám slovo. Jak je to teda potom z pohledu těch statických klíčů, když já sdílím z té baterky? Chová se ta baterka vlastně úplně stejně jako fotovoltaika, to znamená to, co je akumulované, já sdílím zase přes ty stejné alokační klíče, nebo tam potom už záleží na nějaké té kaskádě, v jakým způsobem je to vlastně jako zapojené mezi tím domovním rozvaděčem a to, tou fotovoltaikou. Jestli rozumíte. Ta baterka se chová, jak kdyby jako svítilo sluníčko. Prakticky se to bere jako výroba fotovoltaiky a pokud se ta baterka nastaví tak, že bude prostě vyrábět, nevím, od půlnoci do tří do rána, tak to bude vypadat, že prostě od půlnoci do tří rána svítilo sluníčko. Prima, rozumím, děkuju. Tak, předám slovo panu Hanákovi, který se přihlásil jako první, tak máte prostor. Dobrý den všem. Já možná teda jsem se chtěl zeptat asi na to, co teď se ptal pan Jagoš. Já si využití té baterky v tom bytovém domě můžu představit velmi snadno v okamžiku, kdy jde o ten model se sloučeným odběrným místem, tam jako ten problém nevidím. Ale teda jak jste technicky vyřešili, teď asi se ptám teda na to samé, jo? Jak jste technicky vyřešili to, aby vlastně ta energie, která potom bude z té baterky, byla správně započítána do těch klíčů, do těch limitů. Jako to teda technicky máte nějak ošetřený. Nebo to tvrzení, že hodně realizací té baterie máte, to platí pro ten model toho sloučeného místa. Teď jestli jsem se máme... Jo, jo, jo. Já odpovím nejprve na tu část toho počtu. Baterie máme jak pro komunitní, tak pro sloučené odběrné místa. Tam prostě všechny realizace mají baterku. A o tom zapojení tam jako není nic jako nestandardního. Ta baterie je vlastně schovaná za tím střídačem, tak jako je to standardní u jakékoliv jako fotovoltaiky. Takže vlastně baterie stejnosměrná energie prostě je do střídače, ten, co převede na střídavou a ta energie se rozpočítává úplně stejně, jako, jak jsem říkal, jak kdyby to šlo přímo z panelu. Takže úplně hloupě se ptám, mám střídač, mám baterii a pak teprve mám vůdčí odběrné místo? Ano, přesně tak. Jo. A není tím, teď se možná fakt ptám hloupě, jo. Standardně, že všechno, co se vyrábí, mělo jít do vůdčí odběrného místa. Z vůči odběrného místa jako první pokrývám spotřebu společných odběrných míst, čili osvětlení, výtahy. A já jsem si myslel, že i dobijím baterii. A teprve až potom, kdy prostě není... Jo, tak teď jestli tvrdíte, že to funguje, tak já jsem rád. Nebo jo, mám v tom trošku problémy, jo, tady v té úvaze. No. Rozumím. Ten střídač jako takový má jako svůj elektroměr, podle kterého vlastně řídí, kam ta energie má téct. Takový jako technologický elektroměr, který jako, to není žádný jako fakturační od ČEZu distribuce, nic takového, je to speciální elektroměr, který jako komunikuje přímo s tím střídačem. A prostě když fotovoltaika vyrábí 10 na společných prostorech, teď jako neberme jako jednotky, prostě jako 10 jednotek, společné prostory mají odběr 2, tak do baterky jde 8 a prostě potom veškerá ta energie, která se jako spotřebovává, tak potom zase jde přes ty společné prostory, takže zase i kdyby to jelo v noci, tak se nejdřív vyhodnotí ty společné prostory a ten zbytek, co zbyde, tak jde přes alokační klíče do těch bytů. Dobře, děkuji. Jo, prosím. Tak, taky díky. A s dalším dotazem se hlásil Dan Ulman. Dobrý den, děkuji za vaši prezentaci. Mám otázku. Vaše bytové domy, ve kterých v tuhle chvíli probíhá sdílení, předpokládám, že probíhá pořád podle toho starého modelu, podle té metodiky, nebo respektive podle toho nařízení z ERÚ, ještě jste je nezapojovali do EDC pro sdílení. Je tak? Teď jsme v procesu toho přechodu. To je právě otázka, na kterou jsem se chtěl zeptat, protože mám odezvy od spousty lidí v bytových domech, že ve chvíli, kdy přecházeli pod EDC, tak se po nich taky chce to, co říkal Michal Svoboda, upravit elektroměrové rozvaděče podle platných připojovacích podmínek, což víte sám je nákladově poměrně velice náročný. Nemluvě o tom, že to prakticky u spousty objektů a bytů, který nejsou zapojený do toho sdílení, činí problém, protože SVEčko to platit nebude a zase ty lidi nechtějí platit úpravy těch elektroměrových rozvaděčů. Tak jestli máte podobnou zkušenost nebo ne?
Zatím ne, ale jak to poslouchám, tak se jako v následujících dnech a týdnech k tomu dostaneme. Takže děkuju moc za mě nepotěšil, ale aspoň víme, do čeho jdem. Jak říkám, mám jenom takové informace, nás se to netýká, ale spousta lidí na to upozornila. Děkuju. Jasně. Jo, taky díky. Já jenom doplním pro ty z vás, kdo by nevěděl, nově je teďka podmínka pro ty už existující komunity v rámci bytových domů, které byly na začátku registrovány v rámci svého distributora, tak je nutné do konce roku je přeregistrovat právě pod to EDC. Pokud byste to neudělali, tak vám hrozí, že o tu možnost sdílení přijdete. Více informací k tomu máme i v samostatném článku na webu UKEnu. Můžete se podívat, co všechno se vlastně změnilo pro sdílení v bytových domech právě od 1.7., kdy se zavedlo, spustil činnost energetické datové centrum. Tak a teďka dávám slovo kolegovi Ondrovi Paškovi. Jo, dobrý den ještě jednou. Já bych se rád zeptal na podmínky sjednocování odběrných míst, s jakými nejčastějšími překážkami ze strany distributorů se setkáváte a jaký je vlastně ten proces toho sjednocení odběrných míst. My jsme jako Hnutí Duha založili také energetické družstvo a jedním z typů projektů, kterým se věnujeme, je právě sdílení v bytových domech. A v tom dilematu odběrné místo nebo sdílení za hlavní domovní skříní hraje právě roli jednak samozřejmě poplatky za distribuci, ale jednak právě to, že pokud vím, tak ne vždycky distributoři povolují to sjednocení odběrných míst, že je potřeba splnit řadu podmínek. Tak jestli můžete dát trošku klíč k tomu, jak se v téhleté situaci rozhodovat. Prakticky jsme se nesetkali ještě u žádné realizace s tím, že bychom se s distributorem nedokázali dohodnout. Vždycky to prostě nějakým způsobem šlo a dokonce máme i realizace, kde není ani fotovoltaika, je tam čistě jako sloučení odběrných míst. Je to teda jedna realizace a fotovoltaiku tam budou nejspíš instalovat velice brzy. Ale každopádně ten první krok byl jako sloučení odběrných míst. A je to tak, že distributoři ty podmínky neustále mění. Každopádně nikdy tam nebylo nic, přes co by prostě nejel vlak. Vždycky to šlo nějak jako zařídit, ale spousta těch podmínek je hodně jako administrativní. Je to nějaká jako posloupnost kroků, spousta potíží je v načasování celé té realizace. I tím, že se postupně ty odběrné místa se musí zrušit a vlastně nějakou dobu je ten jako přívod přerušený, když to nazvu. Teď sice distributor je to jeden, ale dodavatelů to může být jako X energií. Každý má jako jinačí postup, jinačí formulář na to. A než se ty všechny jako žádosti u toho distributora jako ve stejný čas potkají, tak to mnohdy jako byly jisté problémy. Ale nikdy jsme neměli žádný problém, že by půlka bytu byla, nebo půlka domu byla odpojená a půlka ještě byla zapojená. Vždycky se to po dobré jako práci našich koordinátorů podařilo prostě správně domluvit. Technici přijali v jeden den a za pár jednotek hodin bylo všechno jako vyřešené. Dobře, děkuju. Prosím. Tak já taky děkuju a vzhledem k tomu, že nevidím žádný dotaz, tak přejdeme na dalšího prezentujícího. To vám samozřejmě nebrání pokládat související dotazy do chatu, no potom v závěru, ale pojďme se posunout. No a zbývají nám poslední dva, tak já poprosím teďka pana Šturma a jeho skvělý projekt a zkušenosti, které v rámci nastavování alokačních klíčů má. Pane Šturme, jestli mě slyšíte? No, slyším, já jenom. Dobrý den, já jenom den. Musím pustit správné okno. Tak já potvrzuju, že se to načítá, takže všechno funguje. No, tak už vidíte, jo. Tak. No.
Představím naše družstvo. Družstvo energie primárně je konzultační organizací s tím, že pomáháme jak obcím, tak firmám, tak i bytovým domům k tomu, aby byli schopni nějakým způsobem efektivně využívat energii primárně z obnovitelných zdrojů. To je nějaké základní zarámování. Proč jsme družstvo? Je to kvůli tomu, že chceme svým klientům ukazovat, že družstvo není žádný starý nástroj nebo něco, s čím se nedá jako podnikat a podobně. My jsme si teda nastavili podmínky ještě podle evropské směrnice, pak ten zákon byl trošku ještě v něčem jiný, to znamená, ještě nemáme upravený stanovy, tak aby jsme splňovali energetický zákon, ale uděláme to jen hlavně kvůli tomu, aby jsme na sami sobě ukazovali, že to jde a že to není nic, co by nás mělo limitovat. To znamená, proto jsme družstvo a proto jsme nějakým způsobem tyhle ty věci takhle nastavili. Ale jinak primárně jsme konzultanti a snažíme se provádět naše klienty tím, jak sdílet, jak zapojovat do jejich společenství a podobně. Tak tady, teď tady budeme mít ten... Tak. Jak vlastně jako přistupujeme k tomu, když máme klienta, ať už je to obec, ať už je to podnikatel, firma velká a podobně, tak tohle jsou naše nějaký, tady koukám, že mám dokonce překlep, rozdělit, spotřebovat, neprodávat. To je nějaká naše vize, protože prodávat za chvilku bude buď nemožné, anebo ekonomicky neefektivní. Ono my už nějakou chvíli sledujeme, jak se vyvíjí německý trh versus český trh. A když se na to člověk podívá z pohledu dat, tak zjistí, že vlastně, dejme tomu, kopírujeme plus minus 5 let zpátky to, co se děje na trhu německém. Takže když dneska už se podíváme, kolik dní v Německu je záporná cena elektřiny a že ne vždycky to jsou jenom jednotky hodin v těch dnech, tak se ukazuje, že ta ochota, řekněme, tu elektřinu vykupovat od těch obchodníků bude čím dál menší a logicky je potřeba se zařídit tak, aby jsem pokud možno všechno rozdělil. To znamená snažit se nespoléhat se a vlastně v jakýchkoliv kalkulacích, když děláme pro naše klienty, tak počítáme, že výkupní cena je nula, protože ačkoliv to tak dneska není, tak dlouhodobě s tím nechceme počítat, protože vlastně zejména u té solární elektrárny, samozřejmě chápu, u větrný nebo bioplinky, je to trošku něco jiného, ale u té solární elektrárny pro jistotu s tou návratností, ať už je to pro obec nebo pro podnikatele, nepočítáme, protože to tady velmi rychle nastane to, aby se vlastně pokud možno všechno spotřebovalo. Úplný základy, jak k tomu přistupujeme, on to tady i kolega z ERU trošku nastínil. My teďka vytváříme primárně aktivní zákazníky z toho důvodu, aby jsme nemuseli u těch zákazníků dělat žádnou novou entitu, ačkoliv jsou klienti, u kterých nové entity plánujeme nebo připravujeme, děláme stanovy a podobně. Ale aktivní zákazník nám dneska slouží na to, aby jsme získali ten chytrý měřák a aby jsme měli nějaký data, protože vlastně já jsem hodně zaměřen matematicky, to znamená bez dat se těžko pracuje a když to vezmu, tak bohužel 90% našich klientů má největší data a to je roční vyúčtování, s čím samozřejmě ve chvíli, kdy mám udělat nějaký alokační klíč na úrovni čtvrthodiny, tak se mi dost špatně pracuje. To znamená, my teď vlastně tuhle ten čas, to znamená od toho 1.8., kdy se to otevřelo a počítáme, tak do toho jara budeme sbírat primárně
tu věc, aby jsme měli chytré elektroměry, aby jsme překonali ty problémy s tím, s tou změnou toho přípojného místa a podobné věci. To znamená, zatím neočekáváme, že bychom nějak aktivně sdíleli, spíš používáme ty skupiny jako budovatele pro data, aby jsme získali data a následně mohli vlastně jako by zoptimalizovat. To, co vlastně zároveň s tím, jakmile ty data máme, když máme třeba i zákazníky, kteří mají už čtvrt hodiny de facto na všech svých přípojných místech, tak tam vlastně ještě se rozhodujeme, jestli budeme dělat, já tomu říkám, aktivní nebo účetní vlastně tu skupinu sdílení, protože buď můžu čistě jít matematicky, to znamená, mám nějakou křivku výroby, mám nějakou křivku spotřeby a já se snažím vlastně potkat se v rámci toho matematicky, anebo pak mám aktivní, kde mám vlastně měřáky na všech těch svých místech a aktivně s nima manipuluju. Například tam mám ohřev teplé vody, můžu tam mít nějakou jinou akumulaci, můžu tam mít nějaký velký zdroj typu, třeba máme v jedné skupině sdílení zdroj, kde jsou chlaďáky, to znamená, ty chlaďáky se dají vlastně upravovat v nějakém teplotním rozdílu a my je na to aktivně používáme, aby jsme vlastně využili co nejvíc té elektřiny. Tohle se nám vyplácí zejména tam, kde děláme něco jako je závěrná elektrárna, tak my děláme si závěrnou spotřebu. To znamená ve chvíli, kdy vlastně vidím, že ten klíč by nebyl dostatečně efektivní, tak se snažím takový zdroj v té skupině sdílení udělat, abych ho v té páté iteraci, protože nesnažili jsme se nikdy vymyslet skupinu nad 50 janů, tak abych ho v té páté iteraci využil na vylití toho zbytku té energie, jo? Prostě aby skutečně se podařilo rozdělit. To je vlastně jakoby rozdíl v tom, že pokud to beru čistě účetně, protože to de facto je to účetní hra, ona ta elektřina furt teče jak chce, ale my to nějakým způsobem jenom jinak rozúčtováváme. U toho aktivního je to trošku jinak, tam už skutečně predikujeme, kdy budeme mít přebytek elektřiny, který ty jednotlivý odběrný místa nám odebírají nebo neodebírají a podle toho se snažíme aktivně měnit tu jejich spotřebu. Většinou je to lepší samozřejmě tam, kde to nejsou vlastně stroje, které jsou točivé, to znamená třeba jako automaticky spouštět tepelný čerpadlo bych úplně nedoporučoval, protože ty cykly, který to vlastně jako dává, nebo ty informace, jak často potřebujeme to třeba spouštět, by mohlo znamenat, že zase zhorším délku té životnosti toho tepelného čerpadla. Takže tam většinou do toho nezapojujeme tyhle ty přístroje, které by se mohly častým zapínáním a vypínáním spíš poškodit. To znamená, používáme primárně ty věci, které jsou jednoduché, jako je topná spirála a podobné věci. Příklady, jaký máme strategii u klientů typu firmy, většinou jsme velké zdroje, velké spotřeby a jenom vlastně se snažíme napárovat ty správné skupiny. Je to často i daleko predikovatelnější, nepotřebujeme tu aktivní skupinu, stačí nám skutečně ta účetní, to znamená to, že se naučím, jak ty domy fungují. My na to teďka využíváme i nějaký model umělé inteligence, který nám pomáhá v tom předrozdělení těch alokačních klíčů a pomocí vlastně jako poznávání té budovy můžu postupně i ty alokační klíče upravovat. Trošku něco jiného je to třeba u obcí, kde ten profil se nám mění, třeba u těch školek se nám mění v létě, to znamená tam minimálně potřebuju mít jako prázdninový a neprázdninový alokační klíč, takže tam určitě je to o tom, že se více zaměřujem na několik scénářů, protože tam to úplně nejde tímhletím jednoduchým klíčem.
Pak existuje určitě model, mám velký zdroj, typu byli jsme v jedné obci, kde se nám podařilo s developerem velké solární elektrárny domluvit, že část toho výkonu poskytne občanům té obce. Díky tomu měli, řekněme, přívětivější přístup obce k takové elektrárně. A tam potom dává smysl, aby tento zdroj byl rozdělen do většího množství a tam ani se nebudem snažit, on ještě není hotový ten zdroj, ale tam se ani nebudem snažit vlastně jít do těch 5 iterací, tam prostě každému občanovi, který si o to řekne, tak dáme nějakou vlastně výhodu, nebo ta obec dá nějakou výhodu ve formě levnější elektřiny. Pak máme ještě jeden model, který se nám ukázal jako funkční, to znamená, máme jednu velkou spotřebu nebo jednu, dvě velké spotřeby a máme nějaké menší zdroje, kam tu velkou spotřebu posíláme. Tohle byl zrovna případ toho, že se to řešilo i s ohledem na ESG, kdy ten klient, který měl tu velkou spotřebu, tak potřeboval vlastně snížit svoji CO2 stopu a tím pádem jsme využili vlastně jako menší zdroje, které měly slušné přetoky a do budoucna by se jim to nevyplácelo, tak jsme je spojili s tím subjektem, který potřeboval ozelenit svůj energetický mix. Co ještě vlastně jako děláme, a to je to, že u větších partnerů, kteří těch EANů mají hodně, tak vytvoříme více skupin. Nesnažíme se udělat tu skupinu o 50, většinou je pro nás jako efektivnější udělat jich x po 11 a průběžně podle toho, co nám z toho strojového učení vychází, tak postupně vlastně jako chceme přesouvat do vlastně do těch dalších skupin. V tuhle chvíli je to samozřejmě něco, co modelujeme na historických datech, protože teprve teď se dělají ty vstupní jakoby, nebo registrace a podobně, takže zatím to spíš modelujeme, jak bychom je posouvali, v jakých měsících a podobně, protože zatím samozřejmě nejsou ty reální data nebo reální sdílení, protože to chvilku trvá, než se to projde tou celou registrací. Bohužel klienti z oblasti obcí, které máme, tak většinou jedna z největších spotřeb je veřejné osvětlení a ačkoliv jsme se snažili najít alokační klíč, který by tohle vyřešil, tak pokud nebudu mít jako skutečně velkou baterku, ale pak zase, když to vezmu, tak u baterky já musím počítat, že každý cyklus mě něco stojí, protože když vezmu, že baterka vydrží třeba 5000 cyklů a stála mě nějakou investici, tak já musím tu investici podělit těma 5000 cyklama. Samozřejmě ona na konci úplně nezemře, ale abych si byl jistý, tak to takhle musím udělat a v tu chvíli je otázka, jestli se mi vyplatí vlastně baterku používat na to, abych si přenesl třeba tu spotřebu na to veřejné osvětlení. Zatím, co jsme počítali, tak se nám to nikdy jako nevyplácelo nebo nevycházelo nám to pro ty klienty. To znamená, to je věc, kterou je vlastně jako hloupé, bohužel zatím stále to jsou vždycky alokační klíče, které jsou statické, tím pádem neumím jako rozlišit den, noc, víkend a podobně. To znamená, musím počítat s nějakou neefektivitou a tím pádem vlastně jako některé ty modely dneska nejdou, nebo jdou, ale nebudou efektivní ekonomický. Co určitě doporučujem, když už budu mít data, tak zároveň zavádět energetický management. My v obcích říkáme, pojďme nejdřív si udělat místní energetickou koncepci, tak, aby jsme věděli, jaký tady máme výrobny, jaký tady máme spotřeby, jaký tady jsou nějaké vize i těch, ať už podnikatelů nebo těch občanů, abychom se dostali vlastně jako blíž té informaci, co lokálně potřebujeme. Ono to potom může i pomáhat v jednání s distribucí, když tam budou dělat nějakou investici a vy víte, že tam vznikne nových x zdrojů a že potřebujete posílit některou z částí té sítě, tak se vám určitě bude lépe vyjednávat, když budete mít místní energetickou koncepci, než když ji mít nebudete.
Pak další fáze je energetický management, kdy opět je to dotace na ministerstvu průmyslu, to znamená zavádět ho není jakoby ekonomicky náročné, protože chápu, že pro menší obce třeba mít svého energetického manažera není úplně efektivní, nemá to sice vůbec ve svých povinnostech, to je až od nějaké velikosti obce, ale my říkáme, když už ty data máte, tak se tím jakoby zabývat, protože záleží, jak hluboce si ten energetický management člověk na sebe jako uplete, ale to, že když už mám data, tak se k ním jako pravidelně vracet, pravidelně vyhodnocovat, je určitě dobře. Jo, my říkáme většinou, pojďme využít jedno místo, vytvoříme malou skupinu do těch 11 EANů, ozkoušejte si to a pokračujte dál, protože taková ta vize, kdy jsem v jedné obci, to byly jako stovky EANů, na to větší obec, já říkám, ve chvíli, kdy to jako zkusíme udělat ve velkém a nebude to jako funkční nebo bude to hodně bolesti na začátku, tak ty projekty taky můžou skončit. To znamená, snažíme se spíš vlastně jako vytvořit první a pomocí toho principu, že všichni vidějí, že to šetří peníze, tak pak jsou ochotní v tom pokračovat. Takže to jsou nějaké vlastně cesty, jak my k tomu přistupujeme, jak se snažíme těm klientům pomáhat. A vlastně ono to potom i spojuje i do nějakých dalších technických řešení, takže třeba teď, když jsme v jednom činžáku nebo bytovém domě vlastně dělali tu elektrárnu, tak jsme zjistili, že nejefektivnější ekonomicky bylo tam přidat vlastně bandasku na teplou vodu a udělat si tu finální spotřebu vlastně do té teplé vody, tak aby vlastně, když nebudou sdílet spolu jenom tu elektřinu, ale budou spolu sdílet i teplou vodu, tak tím zase ušetřej na tom ohřevu té teplé vody. Takže občas to zasahuje mimo to samotné sdílení, občas je potřeba prostě technicky jít ještě dál, to znamená trošku změnit třeba to zapojení, možná tam doplnit nějaké technologie, ale to je vždycky o tom, aby tom dávalo ekonomický smysl. Myslím si, že tím ta prezentace je. Tak já se vám vrátím do zkusky. Jo, skvělý. Moc děkuji, pane Šturme, bylo to vynikající. Tak, jedna praktická moderátorská poznámka. V tu chvíli to vypadá, že se asi nevyhneme drobnému přetoku, ale časovému, nikoli elektrickému. Máme v tu chvíli 15.48, zatím to vycházelo 15, spíše 20 minut i s tou debatou na jednoho vlastně jako panelistu. Takže pokud organizátoři ze strany SMS nebudou nic namítat, tak já bych navrhl oficiálně skončit, řekněme, v 16.05, nejpozději 16.10. Pokud by byl problém tady s tímto lehkým jako předpřetokem, tak jako napište do chatu. Pro vás, kdo se bude muset dříve odpojit, tak to znamená, že se na to dopodíváte potom v rámci toho YouTube záznamu. Tak, pane Šturme, já bych vytáhl teďka jeden dotaz tady na vás z chatu, možná jste se na to i díval, a to byla ta otázka na výhodnost těch menších skupin sdílení, kterou se tam zmiňuje. Jestli byste to uměl okomentovat, o co je to lepší mít více menších skupin než jednu velkou, pokud je to pouze v té iterační metodě, nebo je tam ještě něco více, co vy tam jako vidíte? Tam mi spíš teďka z důvodu jednoduchosti vlastně jako klienta se dostat ke sdílení, tak my ji využíváme primárně kvůli tomu, aby ten klient zjistil dřív, že mu to vychází a vyhovuje, než bude zakládat nějakou další entitu, což znamená účetnictví, což znamená to, protože my třeba v těch bytových domech stejně to vypadá, že budeme zakládat druhé družstvo. Vlastně my budeme mít bytový družstvo a pak budeme mít energetický družstvo, protože stejně jako kolega z Domy sobě říkal, že složitý je vysvětlovat tu spravedlnost, nespravedlnost rozdělování elektřiny, tak jakoby nám se nejspravedlivější ukazuje to, že si společenství, nebo to energetické družstvo, to společenství, pronajme tu elektrárnu od toho družstva bytového
a vlastně celou tu investici si splatějí dílem, kdo jakou elektřinu spotřeboval, takže si vlastně jako platějí tu investici pomocí kilowatt hodin a každý třeba platí domluvenou cenu třeba 3 koruny za kilowattu a tím si to sami sobě splatí. Ve chvíli, kdy to máte vlastně tím klíčem podle nějakých jako podílů a podobně, tak ta neefektivita je natolik velká, že to neděláme. Ale zpátky k těm 11, takže spíše to dneska o tom, aby rychleji jsme se dostali k těm k měřeným hodnotám, aby jsme se rychleji dostali k tomu uvedení té skupiny do vlastně jako do nějakého chodu a to, že dokud nemám data, tak vlastně tím, že mám se pohybovat v 15-minutových cyklech, tak to riziko, že postavím 50 EANovou skupinu a pak zjistím, že to vlastně není efektivní, tak to riziko tam vždycky je. To znamená, my raději nejdřív jako jdeme cestou 11 s těma 5 iteracema, pak když nám to jako nevychází, tak teprve se přerůstáme do toho, aby jsme byli společenství. Rozumím, dobře, děkuju. Tak má prosím teďka na pana Šturma někdo nějaký přímý dotaz? Pokud by nebyl, zase platí, pište v průběhu i té navazující prezentace do chatu a bude ještě možnost potom úplně v závěru, i když v zásadě si myslím, že se asi ukazuje lepší ten model, že se ty dotazy vyčerpají po těch jednotlivých příspěvcích, než pak dělat nějakou hromadnou debatu k prezentaci, která byla před hodinou, už to prostě jako tak dobře jako nenavazuje. Pokud ne, tak já předám slovo našemu poslednímu vystupujícímu Martinu Krupovi, čímž mu zároveň moc děkuju za zodpovídání dotazů v chatu. Tak Martine, máš slovo. A vám, pane Šturme, ještě jednou moc děkuju. Jenom vás poprosím ještě, pane Šturme, zhoďte prosím prezentaci, aby mohl sdílet další. Jo, pardon. A nic se neděje. Tak, díky. Dobrý, ještě to. Je otázka, jestli budu umět to udělat, jako jak to dělat teda tady tu prezentaci. No já to pustím a uvidím, když tak dám sdílet. Jo. Jo. Tak, sdílet, a teď nevím co, sdílet tady, nevím, jak to dělali kolegové, já to nikdy neumím tady. Jako, tady je sice prezentovat v Teamsech, ale... Něco tam nabíhá, takže myslím, že... to trefil. Tak, jo, no, to, tak... Já to zkusím pustit, jestli to je OK. Vidíme to, perfektní. Super, tak jo. Takže všem ještě jednou dobrý den přeju. Ti, kteří mě neznají, tak jsem místopředsedou Enercomu Opavsko, asi jednoho z nejstarších spolků, který se vůbec sdílením zabývá. Jsem taky emeritním starostou obce Mikulejce, už to 3 roky nedělám, ale byl jsem tam 20 let, takže municipality znám z té interní stránky a v současnosti jsem teda jednatelem společnosti ECM System Solutions, která se řízením energetických zdrojů a komunitní energetikou dlouhodobě zabývá. Já jsem si připravil pro vás mapku, která znázorňuje, kde jsme všude, kde všude něco sdílíme nebo řídíme. Spíš zatím řídíme, než sdílíme, ale to přijde. A pak jsem se pokusil zamyslet nad tím, jakým způsobem, aspoň u nás, v Enercomu Opavsku, jako, nebo já osobně, bych chtěl k tomu přistoupit, k alokačním klíčům vůbec a k tomu celému sdílení. Já mám 3 takové metody, které jsem si našel. Samozřejmě první metoda počítat a vyvažovat, neboli bilancovat nebo balancovat, jak chcete. Ono to bilancování a balancování bude vždy, protože nikdy se podle mě nepodaří nastavit úplně to sdílení tak, aby to bylo prostě 1:1 nebo 100:100, jak chcete. I to počítání a vyvažování má svoje rizika, pokud nemám správná data, což je otázkou, protože pokud budu chtít predikovat nějakou výrobu, případně spotřebu, tak vězte tomu, že se mi bude lišit měsíc od měsíce. Jako tak jak bude postupovat sluníčko s tou výrobou, tak mě bude ubývat třeba spotřeby, protože nebude se tolik topit a tak dále. Takže každý měsíc vlastně to bude malinko jiné a je tam prostě riziko toho, že to nenastavím úplně správně.
Další riziko počítat a vyvažovat samozřejmě i v tom, že neumím třeba s Excelem. To už je jiná věc. A plusy, které jsou u toho počítání a vyvažování, že to je já bych poprosil, kdybyste si vypli mikrofony. Tak, děkuji. Plusem je, že to je nejpřesnější metoda, která vlastně je. To znamená predikce, výpočty a tak dále. Ovšem limitující v této chvíli je samozřejmě to, že můžeme změnit alokační klíče. Prosím vás, vypněte si mikrofony. Haló. Děkuju. Velkým plusem je to, že to nejpřesnější metoda, ale tím limitujícím je to, že to můžeme dělat jenom jednou měsíčně, tu změnu alokačních klíčů a ještě 10 pracovních dnů dopředu, to znamená v podstatě v půlce měsíce předešlého. Což je hodně, hodně limitující. Protože vy máte vlastně data, řekněme z března, v půlce dubna vyhodnotíte, že byste to chtěli změnit, ale vlastně změníte to na květen, což je úplně jiné podmínky, povětrnostní, spotřební, výrobní, aplikujete vlastně březen do května, což taky není úplně dobře. My jsme další metodou, která je možná, to už tady říkal kolega Šturm, že vlastně začnu s velkým zdrojem, anebo začnu s velkým spotřebitelem. Ony ty metody, obě dvě, mají něco do sebe, každé má jiné rizika a každé má jiné plusy. Když začnu s velkým zdrojem, to znamená, mám velkou elektrárnu, třeba na škole, mám tam, nevím, velkou opravdu třeba 80 kW, tak potřebuji mnoho spotřebitelů nebo jednoho velkého. Mám dvě možnosti. Je to riziko, protože nemusím sehnat tolik spotřebitelů, anebo nemusím sehnat toho jednoho velkého spotřebitele, který mi to jako sežere, v podstatě spotřebuje tu elektřinu. Neudám všechnu možnou sdílenou energii. Následný prodej nezdílené energie za nízkou cenu je vlastně velkým rizikem pro toho výrobce. On vám dá k dispozici elektrárnu, ten přetok, těch 80 kW, řekněme, a očekává, že mu budete, jakože mu budou nějaké, i kdyby to bylo zdarma, tak očekává, že nás dílíte co nejvíc, že mu nic nepřeteče. A tady je velké riziko toho, že hodně bude přetýkat a nebude se sdílet. No a následuje samozřejmě nespokojenost zdroje s finančním příjmem proti očekávání, protože my to stavíme na municipalitách, ale v tom portfoliu vlastně spotřebitelů a výrobců, hlavně výrobců, budou samozřejmě i zdroje, které budou chtít na tom nějakým způsobem vydělat a dostat zdroj do portfolia skupiny sdílení bude v podstatě, kromě toho, že municipality si budou sdílet zdarma, tak vlastně není jiná šance, než mu dát lepší peníze, než jsou obvykle na trhu. A pak, když mu nenasdílíte jako všechno, nebo nasdílíte mu jenom minoritu, tak vlastně bude hodně nespokojen. Přidávání dalších malých zdrojů bude problematické z pohledu přidělení priorit alokačních klíčů. Já vám potom ukážu grafy, kde mám měřené malé spotřeby, malé zdroje a uvidíte sami, že vlastně i když ten třeba byt nebo barák má spotřebu za den nějakých třeba 20 kW, takže vlastně přes ten den, když tam budou pracující lidé, tak vlastně nemá skoro žádnou spotřebu, je to třeba jenom půl kW a večer a v noci má velkou spotřebu, protože tím, jak zatím nejsou řízené ty spotřeby, tak vlastně třeba se ohřívá tepla akumulace, protože tam jsou i samozřejmě ty výhodnější distribuční sazby. Jo. Takže tohle všechno hraje roli při nějakých rizicích, jak stanovovat alokační klíče. Ty plusy jsou jenom dva, alespoň ty, co jsem našel. Mohu postupně dávkovat nové spotřebitele podle skutečného vývoje sdílení, to znamená, že se dívám, něco si tam přidám a dívám se, jak se mi to vyvíjí, jestli to dělám správně, nebo jestli mi ještě chybí spotřebitele, když tak si je doplním a tak dále, můžu si s tím postupně hrát a hlídat vlastně to, aby vyvážil, vybalancoval vlastně spotřebu a výrobu. A postupně jsou známé profily. To je velice důležité, že vlastně postupně to po tom čase budete znát jednotlivé profily jednotlivých spotřebitelů a budete je moct říct, jestli jim opravdu není potřeba ubrat nebo naopak přidat, protože mají třeba přes den velkou spotřebu nebo naopak malou spotřebu. Ten scénář s velkým spotřebitelem je možná lepší malinko, protože je tam méně rizik. Potřebuji mnoho zdrojů nebo jeden velký. To je pravdou, ale
jakékoliv zdroje, když mám jednoho velkého spotřebitele, který má megawaty spotřeby, tak vlastně vy tam můžete doplňovat zdroje bez rizika toho, že byste je neudali, což je velkou výhodou tady toho. A nebudou ty zdroje, ti lidé s těmi zdroji nebudou nespokojeni, protože dostanou ty svoje peníze, které jste jim slíbili. Nepokryjí všechnu možnou spotřebu energii, nákup za původní cenu u toho spotřebitele. Ale to úplně nevadí, protože on tam šel s vizí, že něco ušetří a vlastně vy mu postupně šetříte a to, že nakoupí za tu původní cenu, jako mu nevadí, protože by to stejně nakoupil předtím za tu cenu a vy mu jenom šetříte. Nespokojenost se snížením ceny je malá. Ano, tady potom jako ta očekávání jsou menší než u toho zdroje, který očekává příjem a vlastně vy mu ho nedáte. A plusy u toho velkého spotřebitele, udám všechnu vyrobenou energii, to už jsem říkal, a mohu postupně nabírat zdroje i zároveň spotřebitele, protože můžu doplňovat zdroje, protože ten spotřebitel mi to vlastně všechno je schopen sežrat, spotřebovat. A zase postupně jsou známé profily a můžete si hrát postupně i s upravováním alokačních klíčů nahoru nebo dolů podle potřeby. Jaké jsou další ovlivňující parametry stanovování klíčů? Jsou to anomálie ovlivňující spotřebu nebo výrobu. A to jsou anomálie mimořádné a pravidelné. Mimořádné jsou změna výroby, když máte nějaký biznisový model a něco se vám změní a najednou potřebujete, nemáte zakázky a ta spotřeba se prostě sníží. To se může stát a sníží se to třeba na týden jenom, ale v tom týdnu prostě ty alokační klíče, které jste si vymysleli, prostě fungovat nebudou. Změna způsobu využívání budovy, to se klidně může stát. Ze školky se stane, nevím, nějaké teďka krizové centrum, tak jako tady v Opavě, nebo z tělocvičny a tak dále. A ten způsob využití udělá úplně kotrmelec vlastně ve spotřebě a potom i v alokačních klíčích. A samozřejmě i změna řízení, tak jak tady mluvili kolegové přede mnou, že se snaží řídit nějakým způsobem ty jednotlivé budovy nebo lokality, právě třeba nabíjení a vybíjení baterky nebo nabíjení akumulace a tak dále, to všechno může způsobit jako změny chování alokačních klíčů. Pokud máte profily bez toho řízení a pak najdete na profily s řízením, tak se vám to určitě změní. A ty pravidelné změny, prázdniny, svátky, portfolia zdrojů, jako to taky má vliv, ale prázdniny, svátky jsou úplně nejtypičtější. Když máte budovu školy, tak určitě červené srpen budou úplně jiné alokační klíče, nemůžete tolik používat, nebo budou větší přetoky, to znamená, potřebujete víc potřeby nebo to navýšit některé alokační klíče. Já tomu říkám scénáře, které v různých softwarech se můžou jmenovat jinak, a u nás se to bude jmenovat určitě scénáře a vy vlastně řeknete jenom, že chcete scénář A, B, C a tak dále. Pravidelné změny jsou i v portfoliu zdrojů. Jestliže postavíte skupiny sdílení nebo jako obecně to sdílení pouze na fotovoltaické elektrárně, tak to je vlastně nejkritičtější stav, který může nastat, protože vy vyrábíte vlastně v době, kdy na spotových cenách, pokud někdo nakupuje na spotu elektrickou energii ve spotřeby, tak vlastně je nejlevnější. Takže ono je to takové kontraproduktivní pro to sdílení. Vy vlastně sdílíte, ale zároveň byste mohli nakupovat vlastně za úplně možná i minusovou cenu, což je takové jako hodně kontraproduktivní. Takže stavět do budoucna, jako samozřejmě ano, chápu, že teď nejsou zdroje a jiné než fotovoltaika, ale je to opravdu ta nejhorší vlastně varianta, která je. Samozřejmě úplně optimální je podle mě kombinace všeho možného, takže fotovoltaika, větrná elektrárna, kogenerační jednotky a tak dále. Je to nejpraktičtější metoda, protože každý ten zdroj funguje malinko jinak a může fungovat v jiném čase a můžou se krásně doplňovat a tím pádem vyvážíte vlastně všechny celých těch 24 hodin a je to nejoptimálnější. A samozřejmě třeba například plynová stanice je asi nejlepší, protože má stabilní výkon. Jestliže tam je motor, ten motor najede na 0,5 MW a jede 24 hodin v kuse. Ale vy zase potřebujete rozdělit těch 0,5 MW těm spotřebitelům ve dne v noci, takže zase se vám to bude hodně těžko alokovat. Takže to jsou za mě takové výzvy při alokačních klíčích. Jak říkal pan Šturm, že se to bude, nebo i kolegové přede mnou, Michal Svoboda taky říkal, že vlastně, že to je metoda pokusu o omylu trošku malinko, tak je to pravdou. Protože i když budeme počítat z historických dat, tak se nikdy nemusíme trefit do toho aktuálního vývoje, který tam je právě díky těm anomáliím a díky změnám, které prostě v životě probíhají. A teď vám ukážu, jak to probíhá v našem softwaru.
Tady jsem si vybral, Danieli, díky za možnost to ukázat. Jednoho aktivního zákazníka, jsou to reálná data, už z aktivního zákazníka, které jsou u nás uloženy v systému. Energetická Brumovická, je to aktivní zákazník. Vidíte rozdělení priorit a procent, takže tady má Brumovická, ten aktivní zákazník má Brumovice, má jenom jeden zdroj. To znamená, že tady Daniel Ullmann zdroj Daniela Ullmanna dodává do ČOV Brumovice z toho zdroje. Kdyby bylo víc zdrojů k dispozici, tak jsou tady v seznamu a jenom si přitahováním dat vlastně umím přiřadit prioritu 2, 3, 4, 5, ale momentálně nemám. Tady jsem přiřadil procenta 80 a je vidět, že tady zbývá dole 0% k rozdělení. Já to zrychlím. Tady se někdo ptal na seznam spotřebních jánů na vůči výrobnímu, my ho tady máme. Tady je vidět, kolik procent jakým jánům a v jakých aliasech dodává, takže 5, 80, 15, aby to vyšlo těch 100%, a jsou tady samozřejmě i ty ostatní. Následuje ceník, to znamená, za tyhle ceny se ta výrobna prodává vlastně za 3,20 tady konkrétně, nebo za nulu sám sobě, Daniel, a 3,20 do čovky, ale jsou to imaginární data, teďka nebude se podle nich fakturovat, my jsme si to jenom chtěli vyzkoušet, že to bude fungovat. Těch cenových skupin může být nekonečné množství, v podstatě nejpraktičtější je asi 5, které jsme našli. Tady už jsou načtená data z EDC, která už jsou reálná. Je tady přehled celý měsíc. Je vidět, že čovka tam dělá docela jako z té spotřebě paseku, nebo paseku velký spotřebič, takže tady je to postavené na té velké spotřebě a de facto všechno vyrobená nebo přetečená energie, která byla v ty dny, tak vlastně byla spotřebována. Takže ta vyrobená vůči spotřebě je v ideálním množství. Tady dole je bilance. Vidím, že vlastně bylo díky alokačním klíčům, to znamená díky té metodě statické, byla vlastně nerozdělená jenom těch 6,73 kW, to saldo, což je vlastně necelé 3%, 2,8% jste vyrobené. Samozřejmě, kdyby tam byla jiná metoda, třeba dynamická, bylo by tady asi 100%, což by bylo samozřejmě lepší. Ale jak říkám, tady to procento je hodně vysoké díky tomu, že čovka dostává 80% celkové vyrobené energie a vlastně má neskutečně velkou spotřebu vůči té vyrobené. Tady je dalším slajdu, je už vlastně pohled na jeden den, konkrétně včerejšek, je to opravdu včerejšek, kde vidím, jak se mi to pohybuje, to znamená, je vidět, že to sdílení nastávalo až někdy kolem 9. hodiny, klesalo mírně a zase stoupalo, největší bylo kolem 14. 15. Já to tam potom ukážu, Daniela, ono to záleží samozřejmě na té výrobě a na té spotřebě, nebo té samospotřebě toho výrobce. Tady je to takové hodně průkazné, protože tady je jenom jedna výroba, kdyby tady bylo víc výrob, můžou se chovat jinak v čase a možná by se to prolínalo. Tady je to hodně čistá data. Když se teda podíváme na Daniela, na tu výrobnu, tak vlastně tohle jsou ty přetoky podle statistických dat nebo podle dat EDC. Je vidět, že tady přeteklo maximálně v té hodině nějakých 5 kW, takže on tam toho nebylo hodně. A ten koláčový graf tady potom, pokud bychom si najeli, tak mi řekne, do jaké lokality, kolik jsem toho nazbíral. Ta fialová je Čovka, modrá je Radnice a je tam ještě taková kousek zelené, kde je samospotřeba Daniela Ullmanna. A dole potom i cena toho nazdílení, to znamená, kolik korun vlastně byl ten náklad pro tu čovku nebo zisk pro Daniela by byl. Další slide. Tady je spotřeba Daniela. Je to zase za včerejšek, je to vidět, že tady nějakou samospotřebu vlastně dorovnování fází někdy kolem 10. 12. hodiny měl. To je ta zelená, ten zelený grafik, který tam je uveden.
zobrazen, ten modrý je vlastně spotřeba. A teď se podívejte na tu vlastní spotřebu toho baráku, protože to je takový klasický rodinný dům, kdy vlastně opravdu v noci mezi 0 a 6 hodinou má někde kolem 3/4 kW, v půlnoci má přes kilovatu a přes den se to blíží ke kilovatě, ale jinak večerní hodiny jsou téměř nulové. Možná tam Dan má baterku, nevím. Ale je to tak. Já ještě mám potom jiný baráček, aby vám ukázal. Takže ono se to úplně nepotkává jako tady úplně s tím, s tou výrobou. Tady je ta spotřeba a sdílení čovky. Ta čovka má relativně stabilní spotřebu, protože čerpadla jedou pořád na čovce, takže ona má takovou ideální spotřebu 24 hodin téměř stejnou. Je to někde kolem těch 8 až 11 kW. A vidíte, že tady mu bylo něco nazdíleno a dosáhl maxima někde kolem 50%, řekněme. To je té maximálně hodinovky. Šlo by to rozdělit, teda zobrazit na 4 hodinovky, ale byl by to už nepřehledný graf, já jsem nechtěl. A tady je vidět, že vlastně odběr byl 216 kW a vlastně nazdíleno bylo pouze 13 kW, takže je to téměř jako pár procent, které vlastně z té jeho spotřeby byly, ale jak říkám, je to dané tím, že tam je malý výrobní zdroj tady. No a tady je radnice. Martine, já se omlouvám, že ti do toho skáču. Už končím. To, prosím tě, Zrychlím. Tady je spotřeba radnice, to je to též. Pak tady mám takovou typický přetok u rodinného baráčku, který má 10 kW fotovoltaiku a je vidět, že to přetýkalo nějakých jako pár hodin, zase začalo to někdy kolem 15. a skončilo to v 17, takže jenom 2 hodiny. A ještě tady mám jeden graf a to je spotřeba takového rodinného baráku, kdy je vidět, že v noci to vlastně nic nedělá do rána, někde kolem 6. hodiny, kdy se vaří snídaně, pak to zase nic nedělá, pak naskočí nějaká technologie, třeba bazén, pak tady se vrací, že jo, tak to nějak mítá a zase večer nastává vlastně ta spotřeba té akumulace, protože je nižší tarif a tak dále. Já jsem vám jenom chtěl ukázat, že samozřejmě spotové ceny v tom hrají výraznou roli. Například dneska je spotová cena až 8000 korun, takže je to, jako bylo by zajímavé spíš zapojit baterky do toho systému a sdílet z baterek. A my máme v systému i predikci, takže tohle je predikce osvitu a vlastně ta zelená tady, to je reál, který nastal. Tak, to tam bylo. A jenom tady povinný slide. Tento projekt je financován Evropskou unii. Tak, to je všechno. Já vám děkuji a fakt jsem to urychlil na konci, no, Tomáši. Jo, Martine, pardon, že jsem tě nechal takhle na konec, to je vždycky zatrestno. Že jo, chápu. Dobře, přátelé, vzhledem k tomu, že máme skoro 4:45 a přetahujeme i tu nadstavbu, i to nastavení časové, které jsem domluvil, tak navrhuju toto. Dejme prostor pro jeden rychlý dotaz na Martina a zbylé dotazy, kdo dneska napíše na ten e-mail SMS, který vám paní Matyášovská vlastně distribuovala odkaz na tento seminář. Tak kdo tam napíše dneska svůj dotaz, tak slibuju, že jako UKEN nebo naši členové ho zodpoví. Kdo ten dotaz položí později, tak je to bez záruky. Jo. Aby jsme trošku suplovali tu debatu, kdo má nějaký dotaz, na který nestihl položit, pošle to prosím dneška, my ho do konce týdne zodpovíme písemně a zároveň tím pádem jsme už ve finále. Má teda v tu chvíli prosím někdo nějaký bezprostřední dotaz na Martina Krupu, ať už třeba k tomu softwaru nebo k jeho zkušenostem? Tak, skvělý. Díky. Tak v tom případě ten dotaz položím já, poslední závěrečný. Martine, ten software, který jsi nám ukazoval, dá se to prosím tě použít i pro nějaké modelování místo právě toho papíru a tušky, místo Excel? To znamená, když bych já teprve si to tak nějak skládal v hlavě, jak si to pomyslené společenství, k čemu jako budu směřovat, umí i toto ten software? Prosím tě, my na tom teďka intenzivně pracujeme, protože to je samozřejmě jedna z takových jako základních funkcionalit, které by to mělo mít. My jsme to tam měli, když jsme vlastně simulovali EDC, kdy ještě EDC nemělo data, tak jsme tam měli takovou simulaci toho vlastně vyhodnocování, jak se moc dařilo, jak by se to mělo být ideálně rozděleno a tak dále.
a díky tomu, že EDC trošku ten CSV soubor prostě není úplně v ideálním stavu, tak jak bychom si ho představovali, ale hol, co se dá dělat, musíme pracovat s tím, co je, tak jsme museli bohužel ten naši funkcionalitu zahodit a trošku pracovat na nové. Ale každopádně během, já si myslím, že do konce září nebo začátkem října už ji tam budeme mít, takže když tam vložíte aspoň nějaké profily, prosím vás, protože jako profil vědět, že za den spotřebuju 20 kW je nic neříkající. Záleží na tom, jestli se to potká prostě s tím přetokem zase na druhé straně, takže je potřeba mít aspoň nejlépe hodinovky, alespoň hodinovky, ty tam dát nějakým způsobem do toho našeho profilu a vlastně on to potom vyhodnotí a řekne, co by bylo ideální. Je to takové sice, je to výpočet, jo, takže on se může mýlit samozřejmě, ale bude počítat i s 5 iteracema a dalšíma věcma, takže doufáme, že to prostě pomůže všem, kteří budou chtít si to nějak jako vyzkoušet. Skvělý. Děkuju. Tak a to byly už závěrečná slova dnešního webináře, který se věnoval alokačním klíčům. Ještě jednou moc děkuju všem vystupujícím, to znamená v tom pořadí to byl pan ředitel Alexander Černý, byl to potom Michal Svoboda z projektu Obec 2030, byl to pan Kvapil z firmy Domy Sobě, byl to pan Michal Šturm z Družstva energie a teďka na konci byl to Martin Krupa z ECM. Díky moc vám všem, děkuji i vám, kdo jste zúčastnili debaty, kdo poslouchali a mějte se hezky. Na shledanou. Mějte se.